Dobrý den, vítám vás u sledování DVDčka, ve kterém se s vámi podělím o zkušenosti s psychotronikou, nadpřirozenými věcmi, které jsem prožil, a velká část té zkušenosti se odehrála právě tady na chatě Býčí skála, což je základna speleologické skupiny, která zkoumá jeskyni téhož jména v jižní části Moravského krasu. Takže pojďme dál. Vezměte místo. S proutky jsem se poprvé setkal na vojně. Bylo to v době, kdy jsme neměli do čeho pichnout. Už jsme čekali na civil, zbývalo tam pár dní. A tak se mi dostal do ruky tenkrát, tuším, že to byl Mladý svět. A protože byla okurková sezóna o prázdninách, tak tam psali o nějakých čínských léčitelích, medicíně a mimo jiné i o umění pracovat s proutky. A mě to zaujalo. Vzpomněl jsem si, že tady na Býčí skále mám kolegu, který Josefa, který se tím zabývá. My jsme z něho vždycky měli velkou legraci, protože nám vykládal o věcech, které se vymýkaly rozumu, a já jsem technicky založený člověk a co si nezměřím a nezvážím, tak to naprosto jsem nebyl schopen přijmout. Ale tam jsem podle toho časopisu si říkal, co když to i na mě bude fungovat. Oni v tom článku psali, že snad 80% lidské populace je senzitivních na tady ty věci. Tak jsem si tam ulomil v keři nějaké proutky a zkusil jsem to, protože jsme sloužili na podzemních vojenských skladech, hlídali jsme, takže pod námi bylo rozsáhlé podzemí. Tak jsem to zkusil a najednou jsem zjistil, že proti vlastně mé vůli, aniž bych to nějak ovlivňoval, tak ty proutky začaly fungovat, začaly něco ukazovat. Já jsem ještě nevěděl vůbec, co to vlastně ukazuje. A brzy na to, asi 2 měsíce, jsem odešel do civilu a zase zpátky tady na svou milovanou jeskyni. Jak jsem si říkal, kdo by mě poradil, jak se vlastně s těma proutkama pracuje. Takže jsem se ptal toho kolegy Josefa a on říkal, hele, to je jednoduchý, ty proutky ti budou ukazovat to, na co myslíš. Pokud budeš myslet na pitnou vodu, nebudou ti ukazovat třeba kanalizaci, nebudou ti ukazovat podzemní kabely elektrického vedení, prostě budou ti ukazovat jenom pitnou vodu, pokud se bude pod tebou nacházet. Já si říkám, no tak to je jednoduchý a celkem logický. Tak jsem vyběhl tady ven před chatu, protože kluci během vojenské služby položili kabel, podzemní kabel, který napájí čerpadla v jeskyni a vyčerpává vodu z jezera. Tak jsem šel a protože jsem nevěděl, kde ten kabel je přesně položený, tak jsem chodil a nechal jsem ten proutek, aby fakt ukázal, kde on si myslí, že ten kabel je, a vytyčil jsem tam nějakou trasu, tak jsem pak zavolal kluky, jestli fakt tady ten kabel se nachází, a oni říkali, jo, tak tady v těch místech opravdu ten kabel je zakopaný. A tím jsem získal jistotu, že mi ten proutek ukazuje opravdu to, co hledám. No a protože jsem zvídavá povaha, tak jsem začal zkoušet, co všechno je s tím možné, co s tím všechno jde hledat. Věděl jsem z těch časopisů, že se s tím hledají ropná naleziště, naleziště nerostů, vzácných kovů, dutiny, podzemní prostory. A tak jsem to začal zkoušet. Zkoušel jsem to tady nahoře nad Býčí skálou, kde jsem věděl, jak ty prostory pode mnou vypadají, ty známé prostory. No a mý rodiče se tenkrát přestěhovali do Veverské Bytýšky a nad Bytýškou je na takovém skalním ostrohu hrad Veveří. Opředený spoustou pověstí a jedna z nich říká, že v 13. století tam sídlil templářský řád. A to byl křesťanský mystický řád, který měl spoustu tajných obřadů, a pro mě to bylo obrovské dobrodružství přijít na část podzemních chodeb, které údajně oni tam vykopali, ale nikdo od té doby v nich nebyl.
Jedna pověst ještě říkala, že tam má být uloženo 12 apoštolů, soch apoštolů v životní velikosti ve stříbře. Tomu jsem moc nevěřil, protože jsem si říkal, že už někdo určitě objevil a ukradl, ale zajímaly by mě ty prostory. Nacházíme se v lokalitě hradu Veveří, mezi hradem Veveří a kaplí, která je kousek za mnou. A tady na tom poli jsem prožil první zkušenost s nadpřirozeným, kdy jsem zjistil, že mi fungují nejenom proutky, ale i mám jasnovidecké schopnosti. Takže pojďme se podívat přibližně na to místo, kde to tenkrát bylo. Tak ta příhoda se stala někdy v únoru, takže tady bylo hrubé oranisko, dnes je tady kukuřice, jak vidíte, a když jsme poprvé zdetekovali, že tady vede chodba, tak potom došlo vlastně k měření hloubky a půdorysu té chodby, potřebovali jsme aspoň udělat v některých místech průřez. A tak jsem vzal proutky, zavřel jsem oči, protože tady po té silnici, která vede k hradu od kaple, chodili lidé na nedělní procházku. Vzal jsem proutky a proutky byly vodorovně a když se začaly sklánět, to ta síla dělala sama, to nedělali ruce, tak když byly kolmo k zemi, tak to znamená, že pode mnou se nacházelo rozhraní mezi půdou a volnou prostorou. Takže jak jsem šel, tak to cítíte v rukou, jak ty proutky se ohýbají, můžete je i zvedat nahoru, to ničemu nepomůže, protože ty proutky se pořád ohýbají. Jednou jsem měl proutky z novodurového drátu, ten se rozletěl na kusy, když jsem se ho pokoušel narovnat. A jak jsem šel, tak jsem cítil i mrazení, že přicházím už k tomu rozhraní mezi půdou a volnou prostorou. Měl jsem zavřené oči a to nic nevidíte, to je tma. A najednou jsem vstoupil do prostory zleva, tu prostoru jsem přetínal napříč. Byla to chodba asi takové 2 až 3 metry široká, zaklenutá. Zleva přicházelo světlo, úplně mě ovanul ten vlhký sklepní vzduch. A v protější stěně jsem viděl, jak jsou vyskládané ty kameny v té klenbě, jak mezi těmi spárami prorůstaly kořínky trávy nebo něčeho takového. A protože se mi to stalo poprvé, tak já jsem nevěděl, co se děje, jestli tam jsem opravdu, ale cítil jsem, že jdu jako po těch hroudách, takže jsem byl zároveň na povrchu i tam. No a když jsem se vzpamatoval, co se vlastně stalo, tak jsem mezi tím prošel do té protější stěny té chodby a tam jsem zase vešel do půdy a zase byla tma. Teď jsem otevřel oči a volám na svého bratra a říkám: Tome, představ si, co se stalo. Já jsem byl fyzicky přítomen dole v té podzemní chodbě. Já jsem viděl, jak to tam vypadá, i jsem cítil ten zatuchlý sklepní vzduch. A když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si říkal, člověk má nějaké schopnosti, které mu umožní cestovat mimo realitu, ve které se nachází vlastně on sám se svým tělem. No a teď mě to zaujalo. Přijel jsem tady na Bíčí skálu a sedl jsem s Josefem a začali jsme to rozebírat, protože on měl podobné zkušenosti. No a při tom našem výzkumu já jsem k němu chodil i v týdnu domů na takové porady, kdy jsme vlastně každý řekli, jaké pokusy jsme prováděli, jak ty pokusy vyšly a pak jsme se snažili přijít na to, jak vlastně celá ta psychotronika funguje. Oba dva jsme měli, nazývá se to jasnovidecké schopnosti, kdy jsme byli schopni vidět i věci, které se neodehrály v současné realitě, ale odehrály se v minulosti. Zajímavé bylo, že tady v tom jasnovidectví to poměrně přesně, ne stoprocentně, ale poměrně přesně to fungovalo směrem do minulosti, ale velmi nepřesně do budoucnosti. U nás obou dvou to bylo podobné.
málo věcí, které jsme viděli v budoucnosti, že se stanou, se skutečně odehrály, nebo aspoň přibližně se odehrály, tak jak jsme to viděli v těch nějakých vnitřních vjemech. Jednou jsem přišel, vzpomínám si, k Josefovi domu a mě otevřel a říká, a jdeš zrovna včas. Dělal jsem právě jeden pokus a přitom jsem se fotografoval, teď to vyvolávám, ten film v koupelně, jsou zvědavý, co z toho bude. A tak jsem za ním šel do koupelny, zrovna měl ten tank, ještě to byl starý film, 6x6 cm obrázky, měl to v takovém tanku a teď to vyplachoval už vodou a mezi tím mě vyprávil, co vlastně dělal. My jsme už věděli, že je možné přesouvat se do minulosti, aspoň ve svém vědomí, ale nevěděli jsme, nakolik se to skutečně děje i třeba fyzicky s tělem toho člověka. Takže Josef dělal pokus na bitvu na Bílé hoře, tuším. Chtěl vidět události té bitvy na Bílé hoře. A jakmile dostal spojení, tedy měl zavřené oči a ve svém vědomí začal vidět děj bitvy, tak zmačkl, tenkrát nebyly digitální fotoaparáty, takže měl drátěnou spoušť nataženou k tomu fotoaparátu, který byl naproti němu, on seděl na křesle, naproti němu na stole byl postavena flexareta a od ní drátěná spoušť, kterou držel v ruce a jakmile dostal spojení, uviděl tu bitevní vřavu, tak zmačkl drátěnou spoušť. A protože to byl poslední obrázek na tom filmu, tak pak to vyvolával. A říká mě, představ si, ten pokus trval asi 10 minut a mně se mechanické hodinky, tenkrát nebyly elektronické hodinky, mně se mechanické hodinky předešly o 10 minut. Předešly. To mi nikdy předtím neudělali, ani nikdy potom. A tak jsem zvědavý, co z toho bude, protože něco se asi odehrávalo i v tom fyzickém světě. Zrovna to vypláchl, vytáhl ten film z toho tanku a proti žárovce v té koupelně jsme na to oba teda hladově koukali. A na tom snímku, to byl černobílý snímek, bylo vidět zcela zřetelně křeslo. Bylo vidět na stěně, to křeslo bylo zády opěradlem ke stěně, bílá stěna za tím křeslem, proti tomu křeslu, přes to křeslo, přes ten fotoaparát bylo okno panelákového bytu, vlastně dvojokno, mezi tím byl krátký sloupek. Ten sloupek vrhal stín přesně na stěnu za tím křeslem, přes opěradlo toho křesla a pokračoval po podlaze, po koberci, až zmizel z toho záběru. A já na to zírám a říkám, ale Josefe, teď na tom křesle nikdo nesedí. On říká, no to taky vidím, ale na něm jsem seděl já. A já říkám, ty brďo, tak to je bomba, jestli si dokázal se tam přesunout i fyzicky do té minulosti, no tak to je teda opravdu objev. A teď jsme spekulovali, on slíbil, že z toho udělá fotografii, tak to pak zvětšil na A4. A když jsme se dívali na tu fotografii pozorně a prohlíželi jsme ji, tak na té fotografii přece jenom slabě některé části postavy byly vidět. Byla vidět tady ta vrchní polokoule lebky, ale velmi slabě, úplně průsvítně, takže přesto prosvítal i ten stín, který byl vlastně za opěradlem na té stěně, toho protějšího sloupu v okně. Pak bylo úplně detailně vidět potah toho křesla, to byl nějaký látkový potah, vzor, všecko tam bylo vidět detailně. Pak na opěradlech toho křesla bylo vidět takhle položené ruce, ale jenom konečky prstů byly průsvitné, od konečku byly průsvitnější, až vlastně zmizely, dlaně už nebyly vůbec vidět a celá ruka už nebyla vidět. A dole byly vidět jenom chodidla průsvitná v pantoflích, jak tam Josef na tom křesle vlastně seděl. A když jsme na to koukali, tak jsme si říkali, tak to je teda objev, protože my jsme si doposud mysleli, že člověk se někam přenáší jenom ve své mysli
Ale teď jsme viděli, že je to skutečnost. A pak jsme začali uvažovat a říkali jsme si, no když se ti předešly mechanické hodinky o 10 minut, tak to vlastně znamená, že jsi cestoval proti vlnám času. A že se tedy nějak ten čas načítal, jakoby zrychlil. Možná je to úsměvné, ale snažili jsme se nějak vyhodnotit ty údaje, které jsme vlastně z toho pokusu měli a to byla jedna z možností, jak to třeba mohlo být. No a já jsem potom došel k závěru, že vlastně psychotronika má netušené možnosti. Že nikdo ještě nenarazil na hranice možností, kde už by to nefungovalo nebo kde s tím nejde získat nějaké informace. Už jsme dávno věděli, že psychotronika neodhaluje jenom fakta údaje v reálném čase, kdy ten psychotronik provádí nějaké pokusy nebo měření, ale že může stejně tak zasahovat do minulosti a domnívali jsme se, že i do budoucnosti. Když jsem došel tady k tomuhle závěru, tak jsem začal zkoumat, jak je to s léčitelstvím. Zjistil jsem u sebe, že mám i léčitelské schopnosti. Já jsem se tím nikdy neživil, ale když třeba někoho z mých známých bolela hlava nebo měl nějaké problémy, tak jsem se ho snažil léčit. Stejně tak jako při práci s těma proutkama, to nemělo nikdy 100% úspěšnost, ale ta úspěšnost kolísala, já to neumím procentuálně vyjádřit, ale řekněme kolem těch 2/3, 3/4 těch pokusů. Takže bylo to více méně úspěšné, ale nikdy to nedávalo 100% přesné výsledky. Tak vyrazíme do jeskyně, podívat se na jedno docela zajímavé místo a než se tam podíváme, tak vám povyprávím příhodu, která se tady odehrála. Bylo to v létě a přišla k nám delegace z Akademie věd z brněnské pobočky. My jsme měli tenkrát za povinnost provádět všechny hosty, které oni přivedli. Bylo to nějací zahraniční hosté s jedním Čechem. A my jsme se chystali zrovna na průzkum dovnitř, do jeskyně. Měli jsme tady rozložené věci, převlíkali jsme se do overalu, do holinek. A já jsem tady měl rozložený virgule ještě. A ten Čech vzal tak tu virguli, obrátil se na ty svý kolegy, kteří s ním přišli, protože oni čekali, než se převlečeme, my jsme měli za povinnost je tam provést. Vzal tu virguli a říká, to je virgule, že? Já říkám, to je virgule, no. A on se obrátil na ty kolegy a začal vysvětlovat, jak je vědecky dokázáno, že ty virgule nefungují, že je to prostě hloupost a že to není vědecky ověřeno. A ve mně začal růst taková zloba, že ten člověk o tom nic neví a jenom druhý prostě uráží a ponižuje. Nemělo to asi žádný smysl, ale prostě já jsem se na něho nazlobil. A já jsem mu říkal, tak virgule nefungují, tak já ti ukážu, co funguje. A během toho, co on vykládal, jak to nefunguje, tak jsem zavřel oči a říkal jsem si, chci vidět, co ten člověk dělá v civilu. A najednou vidím muže v bílém plášti, jak se sklání před nějakým dítětem a to už pachtlí, se mu dívá do krku. A říká mu, promiňte, vy jste lékař? On říká, my se známe? Říkám, ne, já vás vidím poprvé v životě. A mu to pořád nedošlo. Tak si říkám, tak to ti nestačilo, že to funguje. Tak já ti ukážu ještě něco jiného. A protože, jak už jsem říkal, pomocí těch schopností psychotronických lze pomáhat, lze najít studnu, lze léčit, pomoct a lze taky ublížit. O tom se mnoho nemluví, ale je to možné ublížit. Takže já jsem si říkal, já ti teď ukážu, jak to funguje. No a
První zastávka je v prostorách, kde se kolem 6. století před Kristem údajně odehrál takzvaný halštatský pohřeb, kde byli nějaký velmož pohřbený a s ním byla snad pravděpodobně popravená nějaká skupina jeho služebníků. A potom oni to zřejmě zapálili, na to se zřítil strop a tedy celou tu vlastně pohřební komoru zakryl a teď se objevil potom v předminulém století. Doktor Wankel prováděl výzkum a celý ten pohřeb se objevil. A oni šli prvně se podívat na to místo, kde se to celé mělo odehrát. A já jsem se tady takhle postavil, natáhl jsem ruce a teď jsem si představoval v duchu, jak nad tím člověkem vytvářím atmosféru hrůzy. No a ten člověk, neuplynulo 5 minut, vyběhl z té jeskyně, tady z té levé části, jak je ten strom u skály, tak nalevo, vyběhl, byl úplně bledý jak stěna, rty měl úplně bez krve, to splývalo s barvou pokožky, třepal se, neřekl jediné slovo, sundal helmu, zházel ze sebe overal, holinky, převlíkl se a utekl tady tou cestou na silnici a pokračoval doprava směrem na Adamov. Takže on nám nevyprávěl něco, co zažil, ale myslím si, že zažil to, co jsem vlastně na něho poslal, a to byla ta atmosféra hrůzy. Takže, jak říkám, je jenom na tom psychotronikovi, jak ty své schopnosti použije na jeho morálce, na jeho svědomí, jestli s tím bude pomáhat, anebo aby dosáhl svých cílů, tak toho může i zneužít a vlastně takovému člověkovi zkomplikovat život. A to říkám poměrně ještě úsměvnou příhodu. Jsou daleko strašnější a krutější věci, které už jsou zdokumentované a je to skutečná pravda. Tak právě přicházíme ke vchodu do levé části jeskyního systému. To je vlastně jenom taková veliká prostora, kde se odehrál ten halštatský pohřeb a tady se vlastně odehrála i ta zkušenost toho nešťastníka z té Akademie věd, takže pojďme dál. Takže tady se nacházíme v místě, kde se odehrál takzvaný halštatský pohřeb. Jsou to dvě žároviště, jedno vzadu na levo a na to blížší, u kterého stojíme. V centru toho žároviště byl velmož na nějakém povozu pohřbený a sem právě přišla ta výprava z té Akademie věd i s tím člověkem, který mě venku tak rozlobil. A já jsem mu chtěl dokázat, že ty nadpřirozené schopnosti ti psychotronici opravdu mají a že i když to věda doposud nedokázala popsat, tak to přece neznamená, že to nefunguje. Těch příběhů s Virgulema a těch jasnovědeckých pokusů byla celá řada a vyprávět o nich by vyšlo na několik hodin, protože popisuju 3 roky svého života, kdy jsem každý den se tomu intenzivně věnoval. A vzpomněl jsem si na jednu příhodu, která mi utkvěla v paměti pro to, co se tam stalo. Jednou v sobotu večer byli jsme tady 3 na té chatě, byli jsme v jeskyni na průzkumu, vrátili jsme se před půlnocí, sundali jsme ze sebe overaly a chtěli jsme ještě dělat nějaký průzkum nad mapou hradu Veveří. To už jsme věděli, že tam jsou podzemní chodby podle proutku, který nám to takhle ukazoval. Měli jsme namalovaný na průsvitném papíře mapu, půdorys toho hradu už i s nějakými výsledky měření pomocí proutku na místě a chtěli jsme ještě dohledat některé věci, protože v té psychotronice není důležité, aby člověk byl přímo na místě, kde to zkoumá. Můžete být klidně na druhém konci planety, když na to místo myslíte, začne vám to fungovat. A protože jsme tohle věděli, tak jsem vzal kyvadlo,
nad tím plánem a teď jsem si říkal, hledám podzemní chodby, které vykopali lidé, to kývadlo se rozběhlo, ta ruka vedla to kývadlo sama od sebe, no a druhý kamarád vzal tušku a dělal čáru na tom plánku, kudy to kývadlo cestovalo. Takže jsme takhle dělali průzkum, pak jsme zjistili, že v jednom místě by měl být nějaký něco jako podzemní sál a chtěli jsme vědět, co se tam odehrávalo. A to jsme neměli dělat. Když jsme začali bádat nad tou prostorou, začali jsme klást otázky, tak ve vedlejší místnosti někdo začal chodit. Chata se nachází do nejbližší vesnice, je to 5 kilometrů po silnici. Tenkrát za totality o půlnoci se tady nikdo v půlnoci nevyskytoval. Lidé byli doma, byli u televizí nebo spali, ale provoz tady nebyl žádný. Navíc chata byla zamčená, ty vstupní dveře za mnou byly zamčené. Tady nikdo nemohl být. A najednou se začaly ozývat kroky. My jsme už ty zkušenosti měli, že s námi obvykle tady byly bytosti, které my nevidíme, ale můžeme s nimi navázat komunikaci. A to jsme taky dělali. I v tomto případě, když jsme zkoumali tu místnost, kterou jsme právě objevili na tom plánku. Ale ty kroky byly tak těžké, člověka, který, já bych to popsal dobově, to musel být člověk, který měl na sobě brnění. Byl to velmi těžká postava a ty kroky byly naprosto důrazné. A postupně v nás začal sílit strach a úzkost. V těch mých kamarádech dvou daleko víc než ve mně. Takže po chvíli řekli, Martine, jestli tady zůstaneme, tak se tady pozabijíme. Až taková jako vyhněvivá nenávist. A to už jsem dostal strach i já, takže jsme v podstatě utekli z té chaty, jenom jsme ji stačili zamčit, ale to už padl ten strach i na mě. Sedli jsme do auta, jeli jsme do Brna. Ti mý kamarádi byli z Jihlavy a netušili, kudy do toho Brna jedeme. Před jednou zatáčkou ten kamarád měl celou dobu zavřené oči a on byl tak napojený na, jak bych to řekl, tak citlivý, senzibilní, že byl napojený na ty bytosti a najednou říká, já vidím proti nám světla v zatáčce, byli jsme zrovna před pravotočivou zatáčkou. Já jsem teda přibrzdil, až jsem světla ještě žádný neviděl ani na porostu v té zatáčce na krajnici. Přibrzdil jsem a dobře jsem udělal, protože proti nám, po naší straně, vyjelo auto, jelo poměrně rychle a ten řidič si tu zatáčku střihnul po naší straně. Takže kdybych nepřibrzdil, tak jsme asi se srazili v té zatáčce. Přijedeme do Brna, do Obřan, vyjíždíme na most přes řeku a ten kolega měl celou dobu zavřené oči a říká, Martine, jede proti nám něco velikého a celé to svítí. Bylo tak kolem 1 hodiny ráno v neděli a já odbočím z toho mostu doprava, tam byly tramvajové koleje a proti nám z Brna na Konečnou jela tramvaj, celá osvětlena. Jsme přijeli do Černých polí, kde jsem bydlel, kde jsme teda hodlali strávit zbytek noci, protože jsme věděli, že už asi spát nebudeme, my jsme měli panickou hrůzu. O 1:30 ráno jsme zaparkovali v Černých polích v boční ulici do řady aut. Nad námi 30 metrů byla křižovatka a když už jsem zamykal auto, tak vyjel policejní žigulík a zastavil se tak, že na nás tou ulicí vlastně viděl. Byl 30 metrů od nás. Dva špinaví kluci na chodníku a jeden zrovna vytahuje klíčky ze zámku auta. A já jsem věděl, že se na nás dívají ti policisté a že nás budou legitimovat a že dostaneme dýchnout, protože když jsem jezdil dřív jako technik s kapelou a vozil jsem potom po vystoupení kluky domů, tak mě za tu noc zastavili minimálně 5krát. Všude byly v noci policejní hlídky. A já jsem si říkal, je zlé. Jestli nás zastaví, budem vysvětlovat, že o 1:30 ráno krademe auto, nebo si budou myslet, že krademe auto.
Já jsem navíc sobě měl ještě alkohol, protože jak jsme vylezli z té jeskyně, tak já jsem nevěděl, že v noci někam pojedeme. A já jsem se napil. Říkal jsem si, přijdu o řidičák, možná mě zavřou, bude zlé, budu mít ostudu v práci. A tak jsem se obrátil na toho kamaráda a říkám, Martine, prosím tě, udělej něco. On se tak postavil, natáhl proti tomu žigulíku ruce. Uplynulo tak 10 vteřin a ten žigulík, ten řidič zařadil rychlost téměř bez spojky, protože to auto poskočilo, málem mu se zastavil motor. A takhle nás objelo kolem parčíku a pokračovalo směrem na Lesnou. A já jsem si říkal, no to jsem v životě nezažil, aby za totality v takové podezřelé chvíli nás policisté aspoň nelegitimovali. Tak mu říkám, prosím tě, co jsi udělal? A on říká, no trochu té hruzy, která je na nás, jsem poslal do toho auta. Pak jsme přišli k nám domů a to už jsem i já propadl tomu panickému strachu, takže my jsme měli opravdu úplně jasný pocit, že nám jde o život. My nevíme, odkud to přijde, ale že se něco stane. To byla taková úzkost, ta taková hrůza, že každou vteřinu se to musí stát. Vyděšení jsme byli k smrti. Já jsem si vzpomněl, že babička má ve skříni u sebe v pokoji jako sošku Ježíše Krista skleněnou. A já jsem si říkal, snad nás ten jakoby náboženský předmět může ochránit před tím nejhorším. Tak jsem ji vzal, postavil doprostřed stolu v kuchyni a pak jsme seděli kolem toho. Báli jsme se usnout, báli jsme přestat se mluvit, protože jsme měli strach, že právě se to stane. A tak jsme se třásli až do rána, dokud slunce úplně nevyšlo a nezačalo svítit oknem do té kuchyně, pak ten strach postupně ustupoval. Přišli jsme na druhé nádvoří hradu Veveří. Jak už jsem se zmiňoval, tak nám kastelán půjčil klíče a my jsme s bratrem procházeli prostory, které tady byly a zajímaly nás i sklepní místnosti, protože jsme hledali, kde by mohl být vstup do těch templářských podzemních prostor. Takže tady jsme při vlastně měření pomocí proutku na tom nádvoří zjistili, že pod námi vede chodba takhle napříč. A kastelán nám potom řekl, že oni se ví, že vstup je tady z vedlejších prostor a vede takhle napříč, nevím jestli ven z hradeb, to už si nepamatuju, a vede tady napříč, takže jenom taková zajímavost. Přicházíme na třetí nádvoří, vlastně nejstarší část hradu, tady původně to byl hrad strážní, který strážil jednu z obchodních cest směrem k Brnu. A tady pod věží jsme detekovali původní hradní studnu, protože ten hrad dodnes nemá studnu, nebo nebyla objevena studna, která vlastně sloužila obyvatelům hradu v případě obležení. Byla zasypána a nikdo neví, kde je. Nám se ji podařilo detekovat tam. Měla by být zasypaná maltou a nějakým kamenivem, ale nevím, jestli se tam ten výzkum potom prováděl. Takže můžeme se podívat na to místo. Jinak pod námi v těch budovách jsou sklepní prostory. A jen taková zajímavost, našli jsme tam láhve od šampaňského s olověným krytem, tak jak dnes známe staniol, tak byl olověný kryt a v něm byly erby původních majitelů hradu. Proč vlastně nás to tolik zaujalo? Když jsme začali pracovat s těmi psychotronickými schopnosti, tak se člověk, ač o tom neví a neuvědomuje si to, dostává do nereálného světa a začíná v něm vlastně se odehrávat většina jeho života. Takže tady ten okolní svět už ne, že nevnímá, ale považuje za jakýsi doplněk a všechno se začíná odehrávat v tom jiném světě, kde jsou propleteny dojmy, pocity. To je vlastně největší problém psychotroniků, že začínají být čím dál tím víc závislí na hnutí mysli, na pocitech. Přestávají být sami sebou, ztrácí člověk svobodu. Takže když přicházel takový ten absťák po nějakém novém zážitku citovém, tak jsme vždycky vyrazili na nějakou lokalitu, abychom
jakoby obnovili v sobě ten nadšený život v té jiné realitě, než je ta naše, v které se pohybujeme. Vzpomněl jsem si teď ještě na jednu příhodu. Přijel jsem za svými kamarády do Jihlavy a když jsme tam takhle večer seděli, tak mi vyprávěli, co zažili oni. Měli kamaráda, který měl doma knihu o černé magii. On to nebyl kamarád, on to byl spíš tak o 15-20 let starší člověk, nicméně se dobře znali. A oni ho prosili, aby jim tu knihu půjčil. My jsme totiž ke konci té zkušenosti s psychotronikou začali uvažovat o tom, jestli nemáme magické schopnosti a chtěli jsme poznat, co to je vlastně magie. Takže oni ho požádali o půjčení té knihy a on to odmítl. Velmi rezolutně to odmítl. Takže kamarádi si řekli, no tak odmítl, my uděláme jasnovidecký pokus, vejdeme v tom pokusu do jeho místnosti, do té knihovny, tu knihu si půjčíme a přečteme si tu pasáž, která nás vlastně zajímala. Takže jak řekli, tak udělali, sedli u sebe doma v pokoji, udělali jasnovidecký pokus, snažili se dostat do té místnosti toho člověka, dostali se tam přímo do toho pokoje, ten jeden z nich, tedy z těch kamarádů, šel přímo ke knihovně, odsunul to sklo té knihovny, vytáhl knihu, donesl si ji na stůl, otevřel, nalistoval tu stranu, která je zajímala, přečetl si to, co tam bylo napsáno, ale protože se domníval, že to vidí jenom v tom jakoby věmu ve své mysli, že se to ve skutečnosti neděje, tak už se nezdržoval s úklidem, knihu otevřenou tam nechal na stole a vrátil se zpátky a jasnovědecký pokus ukončil. Několik dní na to ten kamarád potkal tohle člověka, majitele té knihy, potkal na ulici, ten se na něho vrhl a úplně nepříčetně mu nadával, jak si dovolil vloupat se k němu do bytu a tu knihu si vzít a v ní si číst. Protože byla ta kniha otevřena přesně v té pasáži, kterou oni mu říkali, že je zajímá, aby jim tu knihu půjčil. Takže i jiní měli podobné zkušenosti. Vzpomínám si, jednou jsem jel za kamarády do Jihlavy, chtěli jsme tenkrát zkoumat jihlavské podzemí a v autobuse jsem seděl u okna na tom dvojsedadle a vedle mě seděl takový chlapík, takový hromotluk a spal. A jak usnul, tak v nějaké zatáčce prostě se na mě pořád nakláněl, až na mě padal, ale zřejmě spal tak hluboce, že si to ani neuvědomoval, takže já jsem mu vždycky musel vrátit ramenem zpátky a už mě to začalo vytáčet. V té době si uvědomuju, že poměrně všechno mě rozčilovalo a všechno jsem bral osobně. Tak jak předtím běžně člověk spoustu invektiv od třeba lidí kolem sebe přejde a prostě řekne si, jak má špatný den, se stane každému, tak já jsem začal být vztahovačný čím dál tím víc a spoustu těch invektiv jsem bral velmi osobně a těm lidem jsem to měl za zlé. A teď jsem začal tomu člověkovi mít za zlé, že je prostě takovej buran, že se na mě valí a já ho vlastně musím opírat, aby vůbec měl nějaký prostor k životu. A jak jsem byl, měl jsem takhle ruce na prsou skřížené, jak jsem byl naštvaný na něho, tak jsem najednou vnitřně si uvědomil, že z mého boku vyjela ruka, pěst a udeřila ho do boku. Ale já jsem měl ruce takhle, ten chlapík v tu chvíli vyskočil, úplně vytřeštil na mě oči, protože on tu ránu musel dostat. Ale viděl, že já mám ruce takhle a že bych nestačil za ten vlastně okamžik, to celé netrvalo ani vteřinu, že bych nestačil takhle si dát ruce a vypadat, že jsem v klidu, že jsem mu nic neudělal.
Takže on si uvědomil, že já jsem to být nemohl, ale on tu ránu dostal. S těmi paralelně s úspěchy v té psychotronice, jak jsem objevoval další a další možnosti, netušené možnosti, co vlastně umožňují proutky, jasnovidectví, léčitelství, kineze, tak musím říct, že postupně jsem začal prožívat něco ještě jiného. Na začátku, když jsem začal s proutkama pracovat a poprvé objevil, že mám jasnovidecké schopnosti, tak jsem postupně jakoby vstupoval do vyšší úrovně žití, života. Uklidnil jsem se, ten klid byl celkem trvalý, měl jsem nadhled nad každou životní situací a nabyl jsem takového dojmu, že nic na světě není problém, když se chce, tak to jde, je možné všechno vyřešit, všechno má řešení, nejsou bezvýchodné situace a s tímto nadhledem mě to fakt začalo v životě vycházet. Postupně ale ta zkušenost toho vnitřního jakoby života, osobnosti člověka přešla do stavu, kdy jsem si uvědomil, že už tak 14 dní v sobě mám dost velký nepokoj, trvalé nepokoj. Ne, že jeden den je špatné počasí, člověk se cítí všelijak. Trvalý nepokoj, nezávisle na tom, jak, že se mě v životě daří. Já jsem neměl žádný důvod mít z něčeho obavu. Opravdu všechno vycházelo. Ten nepokoj přerůstal v takovou úzkost, obavu, že se něco stane, že se prostě ten hezký stav, kdy mě všechno vychází, pokazí, že se něco stane. A čím déle jsem vlastně pracoval s proutkama a jasnovidecké pokusy, tím se ten stav úzkosti prohluboval, až přešel do deprese. Potom ke konci vyprávím tu přibližně 3 roky svého života, kdy jsem s těmi proutky pracoval v té psychotronice. Postupně se to zhoršovalo a co jsem si všiml, druhý den mě bylo o něco hůř než včera. A tento stav trval poslední možná více jak 2 roky. Zároveň jsem si uvědomil, že ztrácím paměť. Ztrácím orientaci. Když jsem zavřel oči, začal jsem ztrácet rovnováhu. Nebyl jsem schopen udržet tělo prostě v rovnovážném stavu, což člověk, zdravý člověk dělá automaticky. Ani si to vůbec nemusí uvědomovat. A začal jsem trpět strachem, že nic nedokážu. Předtím jsem vlastně jezdil s nákladním autem, vozili jsme s Tatrama na, jak jsem říkal, naše firma stavěla dálnici, vozili jsme na skládku štěrk z lomu, přivydělávali jsme si tak po večerech a to plně naložené auto má téměř 25 tun. Bez problému jsem s tím jezdil i na ledě, i na sněhu a ke konci té své psychotronické zkušenosti jsem měl strach přejít silnici. U nás v Černých polích jsem stál na chodníku, chtěl jsem přejít silnici, vraceli se děti ze školy, přešli kolem mě, rozhlédli se a přešli silnici. Já jsem tam stál s úzkostí v žaludku, že když vkročím do té vozovky, tak to auto, které vidím, že je dál, v dálce, mě určitě porazí. To byly takové bezvýchodné stavy. Když jsem o tom hovořil s jednou lékařkou, tak mi řekla, no, my to známe pod pojmem těžká psychosomatická vegetativní porucha. Později, když to přerostlo už v těžké deprese, se mi začaly vyklat zuby. Začaly mi padat vlasy. Byla to situace, kdy to tělo přestávalo fungovat, jakoby metabolismus uvnitř mého těla nekoordinoval s ostatními orgány, nespolupracovali, jako kdyby se prostě to tělo začalo celé rozkližovat.
A celou tu dobu, celé ty měsíce mě v hlavě vířily tisíce myšlenek a někdy otřesných, perverzních, strašných myšlenek. Já jsem se sám sebe děsil. Vlastně jsem žil posledních pár měsíců tak, že jsem byl vyděšený úplně ze všeho, sám ze sebe, z okolí, strašný strach z budoucnosti, úzkost, totální vyčerpání, zoufalství. S tím samozřejmě, jak se prohlubovaly zkušenosti a jak si jakoby otvíral ten další smysl těch nadpřirozených schopností, tak se i prohlubovalo ztráta takového lidského citu a soucítění s druhými lidmi. Měl jsem rád malé děti, rád jsem jim udělal nějakou radost a v té době, kdy se už ta nemoc blížila ke konci, tak i když jsem viděl třeba malé děti, tak já jsem nebyl schopen mít z toho radost, že jsou malé, že je před nimi celý život, že se radují teď, že si hrají a jsou tím nadšené. Nic mi to neříkalo. Člověk se vlastně postupně stával naprosto bez citu a bez schopnosti projevit nějakou radost sám ze sebe. Začal jsem být jakoby vyschlý, vyždímaný jako hadr. V té době už jsme se s Josefem moc nesetkávali, protože on měl podobné zdravotní problémy. Jeho manželka mě nesnášela, protože mě vinila z toho, co se u nich doma začalo vlastně dít. Oni třeba večer ulehli do postele, do manželské postele v ložnici, zhasli. A najednou začal někdo chodit kolem jejich manželské postele a ty parkety tak vrzaly, že to musela být opravdu tíha. Ten někdo, kdo tam chodil, musel vážit rozhodně přes 100 kg, protože běžně parkety v panelákovém bytě poměrně novém běžně nevrzají. A předtím oni nikdy nic takového nezažili. Takže ona se začala ve svém vlastním bytě bát. Já jsem to bral s humorem a říkám, Josefe, musíme přinést na oltář vědy nějaké oběti, chceme-li přijít na to, jak to funguje. Začaly se u nich doma zastavovat hodiny. Děly se věci, které se běžně v domácnostech nedějí, nebo v životě člověka. A protože Josef se začal cítit stejně vyčerpaný, skleslý a unavený, začal ztrácet paměť, stejně jako já, byli jsme neustále ospalí. Takže jsme nedokázali už věnovat čas ničemu jinému, než neustálému přemýšlení o tom, co je příčinou toho našeho trápení. Zároveň si uvědomuju, že jsem se stal paranoidní. Já jsem začal cítit, jako by v té oblasti toho nadpřirozená na nás působí nějací jiní psychotronici, samozřejmě negativně. Poprvé jsem i zažil ve své mysli setkání s bytostmi, které bydlí na této zemi s námi, ale pro oko obyčejného člověka nejsou nikdy viditelné. Tyhle ty bytosti byly schopny mi dávat informace. Oni zřejmě žili i v minulosti, zřejmě měli jinou délku života a byli schopné mi dávat informace z minulosti velmi přesné a detailní, které nemohl znát žádný současník, protože v té době ještě nežil. Takže začala vlastně má mysl i má osobnost začala žít, běžně bychom řekli, asi v nereálném světě, v jakémsi světě mimo náš reálný svět. Ta úzkost a ty deprese už postoupily tak daleko, že celé moje tělo bylo sevřené úzkostí a já jsem se začal cítit vlastně mimo své tělo. Někde dobře tak metr za svým tělem, takže když někde jdete a pozorujete okolí, tak já jsem vnímal, že přede mnou jde moje tělo
Viděl jsem okolí, slyšel jsem všechno, co lidé říkají, ale už jsem se ani nedokázal uvědomit v tomto těle, že to je moje tělo, že můžu pohnout rukou. Já jsem sice pohyboval rukou, vypadal jsem jako každý jiný člověk, ale nebyl jsem už vlastně sám sebou pořádně. Když jsem chodil do práce, do té dílny, to už jsem nejezdil na pojízdné dílně, tak můj denní program byl následovný. Ráno mě žena vzbudila do práce, já jsem odjel městskou hromadnou dopravou do práce a ta cesta už mě tak vyčerpala a vysílila, že jsem se uklidil do takového kamrlíku, kde jsem usnul. Měl jsem domluveno s kolegou, že mě na oběd zbudí, to jsem šel do kantýny se naobědvat a byl jsem tak už vyčerpaný znovu, že jsem zase usnul. Pak mě zbudili, když končila směna, já jsem se vysprchoval, přijel jsem domů a padl jsem do postele a spal jsem až do druhého rána. Ráno mě žena zbudila a pokračovalo to znovu stejně. Takhle to trvalo, jestli si pamatuju, víc jak měsíc. Já jsem vlastně už ani nežil. Já jsem jenom přežíval a cítil jsem, že mi dochází síly a že jsem tak vyčerpaný, že už prostě to tělo, ten boj o život vzdá. Já jsem chtěl hrozně žít. Potkával jsem na ulici lidi, kteří se vedli za ruce, zamilovaně na sebe hleděli, měli před sebou život, budoucnost, založili rodinu. Já jsem umíral. Já jsem cítil, že to tělo ten boj o život už dlouho nevydrží, že to zdá. Pak přišel den v srpnu 1983, kdy jsem bylo večer 8 hodin, ležel jsem v posteli, díval jsem se přes protější okno, zapadalo sluníčko nad střechami protějších domů a já jsem velice toužil žít. Nechtěl jsem končit, nevěděl jsem proč, už nemůžu dál. Už to bylo ale tak vážné, že jsem vnitřně cítil, že to tělo ten boj o život už dlouho nevydrží. Sedl jsem, napsal jsem dopis Josefovi, kde jsem mu vylíčil, co se mnou děje, i příčiny, co si myslím, proč mně i jemu se dějí podobné věci. Zalepil jsem to do obálky a poprosil jsem manželku, aby ten dopis dala na poštu, kdyby se mnou něco stalo. Nechtěl jsem jí děsit tím, co vlastně úplně prožívám a co cítím, že přichází můj konec. Teď jsem ležel na té posteli, díval jsem se na to zapadající slunce a najednou celý pokoj zmizel. A já jsem viděl obřadní síň, krematoria, rakev s otevřeným víkem. V té rakvi jsem ležel já, ale už po smrti. Teď ty obrazy zmizely a já jsem znovu viděl pokoj, ve kterém ležím a najednou jsem si uvědomil, že v mé hlavě nastalo úplné ticho a úplný klid. A napadla mě jediná jasná myšlenka. Vezmi si na krk křížek. A ta druhá myšlenka jsem si říkal sám za sebe, no ale v tom křížku není žádná síla. Mám zkušenost s jiným náboženským předmětem, že v ničem nás nezachránil. Tak mě napadla druhá jasná myšlenka. Když tě ráno najdou s křížkem nebo bez křížku, tak tobě už to bude jedno. A to bylo logicky a jasný. Fakt mě to bude úplně jedno. Jestli budu mrtev, je mi to úplně jedno. A tak jsem šel a ten křížek jsem si na krk dal, lehl jsem si do postele a ztratil jsem vědomí. Ráno jsem se probudil a já jsem cítil, že ve vesmíru je někdo, kdo je nejvyšší v celém vesmíru, vidí mě, hledí na mě a dal mi znovu život. Já to neumím lépe popsat. Já jsem byl ateista, tak jsem byl vychovávaný, protože taková byla tehdejší společnost a protože jsem byl technicky zaměřený, tak jsem byl přesvědčený o tom, že původ našeho světa, lidské populace má jasné vědecké vysvětlení,
pravda, všechno ještě neznáme, ale to se objeví časem, čím více věda bude rozumět podstatě života, ty argumenty budou zcela zřejmé a jasné. A já jsem najednou viděl, že vnitřně to je taková hluboká jistota, že nade mnou je někdo, kdo je nejvyšší v celém vesmíru. Já jsem nevěděl, kdo to je. Kdo je mi přátelsky nakloněn, nehledí na mě s odporem nebo s nějakým chladem, že o mě ví a že mě teď dal život. Neumím to lepší popsat. Odjel jsem znovu do práce. Únava byla pořád stejná, ale něco se zlomilo. Tu noc ze čtvrtka na pátek se ta nemoc zastavila, už nepokračovala dál. Bylo to stejně špatné, ale už to druhý den nebylo horší. Já jsem nad tím přemýšlel, co jsem vlastně prožil, kdo to je, protože nikdy jsem o někom takovém neslyšel. Pravda, lidé říkali, že Bůh existuje, ale já jsem lidi věřící považoval za lidi slabé, kteří si vymysleli někoho nejmocnějšího, nejsilnějšího, o koho se snaží opřít, když jim život nevychází a když už neví, co jiného dělat. Nepovažoval jsem je za slabochy, ale vysvětloval jsem si to takto. Takže byl jsem přesvědčený, že žádný Bůh nebo někdo takový prostě neexistuje. Jsme tady ve vesmíru sami a jak se s tím životem poperem, to je jenom na nás. A teď jsem věděl, vnitřně věděl i cítil, jako bych toho neviditelného viděl. Já jsem nevěděl, jak vypadá, ale já jsem takhle jsem ho vnímal, jeho blízkost, že o mě ví, že se mnou je. 14 dní jsem o tom asi přemýšlel a pak mě došlo, že když takovou lidskou trosku on dokáže postavit na nohy, tak mě musí přece vidět. Musí mě dobře znát. A když mě vidí a zná, tak mě musí i slyšet. To znamená, že k němu můžu mluvit. Já nevím, jestli se dočkám nějaké odpovědi, ale slyšet mě přece musí. A tak jsem ležel na posteli a večer a žena už usnula, protože já jsem se bál, aby ode mě neodešla, že už jsem se úplně zbláznil. A teď jsem k němu mluvil. Nevěděl jsem, kdo to je, nevěděl jsem, jak ho oslovit, ale věděl jsem a cítil jsem, že na mě hledí a že o mě ví. A tak jsem k němu začal mluvit. A já jsem chtěl vědět, proč tady vlastně jsem a kam jdu. I kdyby to fakt nemělo žádný smysl, tak já jsem konečně chtěl vědět, co je pravda. A to mě tak netrápilo, ale to bylo tak silným motivem, abych hledal. Já jsem chtěl najít odpověď na otázku, proč tady jsem, kam jdu, jaký smysl má tenhle ten život a jak ho žít. Mám mít špičaté lokty a snažit se dosáhnout, čeho já chci, i když druzí mají jiný názor. Nebo mám podle svého svědomí být i soucitný člověk, pomoci i druhým slabším kolem sebe. Já jsem nevěděl. A tak jsem se začal svých známých ptát, jestli nemají nějakou literaturu, která popisuje, co se děje v tom, řekněme, duchovním světě. Protože pro mě to byla úplná novinka. Já jsem z psychotroniky věděl, že tady existují na naší zemi bytosti, s kterými je možné komunikovat. Já jsem si to tenkrát vysvětloval, že žijí v jiném rozměru než my, proto jejich svět a náš svět není navzájem kompatibilní, nebo my do něj nevidíme, oni do našeho ano. Já jsem s nimi mohl hovořit, oni byli i součástí vlastně mého života. Někdy se tvářili přátelsky, někdy byli nepřátelské a dali mi to pocítit, že mají větší moc než já jako člověk. A já jsem přemýšlel nad tím, co je tedy pravda, takže mě přišla do ruky, a já už nevím v jakém pořadí, knížka o alchymii, židovská kabala, křesťanská mystika, 10 cest jógy,
knížka o zen buddhismu. A myslím, že nějaká knížka o spiritismu dokonce. Z první republiky ještě. A já jsem postupně každou z těch knížek pečlivě studoval. Já jsem chtěl pochopit, co je fakt pravda. A tak nějak, když jsem potom porovnával obsah těch knížek a to sdělení, které v těch knihách bylo, tak jsem pochopil, že vlastně těm lidem šlo jak alchymistům, tak i třeba jogínům, možná se mýlím, já říkám, takhle jsem to pochopil, že jim vlastně šlo o to vstoupit do vyššího stavu vědomí, kdy člověk už je nad věcí, žádné emoce ho nerozhází, má jasnou cestu, vidí světlo před sebou, má jasnou cestu a v klidu po ní může kráčet a jeho život má konečně cíl a ten pravý smysl. To už se přelomilo rok 83, začal rok 84. A já jsem už věděl, teď možná slyšíte plcha, tady na chatě jeskyňáři tu chatu obývají tři plši. Nesmírně milý zvířátko, má nádherný oči, takže nás tady nějakou dobu bude rušit a doufám, že ne tak, abyste neslyšeli. Když jsem začal ty dvě cesty porovnávat, kterou bych si vybral, buď tedy některou z těch cest jogy nebo cestu zenu, tak jsem s úžasem zjistil, že v některých věcech si protiřečí. A to doslova, že jedna cesta říkala, musí to být jenom takto a za těchto podmínek. A druhá cesta říkala, nemusí to být jenom za těchto podmínek, může to být i za jiných podmínek a taky to funguje. Takže ta jedna cesta vyvracela, že určité podmínky, a ta druhá cesta naopak říkala, že ty podmínky fungují. A já jsem si říkal, tak moment, ale my žijeme ve světě, kde fungují přírodní zákony a tím člověk věří anebo nevěří. Vememe jednoduše zemskou přitažlivost. Je úplně jedno, co si o ní člověk myslí. Když zakopnete, vznášet se nebudete. To jsou daná pravidla. A díky nim náš svět docela pevně funguje. Je úplně jedno, jestli tomu věříte, nebo co si o tom myslíte. To je prostě dané a díky tomu, že fungují přírodní zákony, tak funguje technika, funguje vlastně celý život člověka. A já jsem došel k přesvědčení, že v tom duchovním světě nemůže být žádný zmatek, tak jako není v tom našem reálném světě zmatek. Že to nemůže jednou fungovat takto stoprocentně, po druhé přesně obráceně a taky to funguje. Že tam musí panovat taky dané zákony nebo zákonitosti, které fungují nezávisle na tom, co si o tom prostě kdokoliv myslí. A teď jsem byl zmatený. Protože jsem si říkal, tak kdo mi řekne, co je pravda, která z těch cest je pravda. Jestliže půjdu za jogínem, asi vím, co uslyším. Půjdu za někým, kdo léta praktikuje zen, asi vím, co uslyším. Kdo se mi zaručí, že to nebo to je pravda? A najednou jsem zjistil, že já jako člověk nemám žádné nástroje, abych si ověřil, co skutečně je pravda v těch duchovních věcech. A byl jsem v koncích. A nevěděl jsem, jak dál. A najednou mě napadlo, jestliže Pán Bůh ti tak rád naslouchá a ty tak rád s ním mluvíš, už ti tolikrát pomohl, tak se zkus na něho obrátit. Jestliže je nejvyšší v celém vesmíru, tak on musí vědět aspoň víc, než víš ty. Víc, než víme všichni lidé. Dívá se na to z vrchu minimálně. To jsem ještě nic nevěděl o tom, že je stvořitelem. A tak jsem, když jsem s ním večer hovořil, dodnes si pamatuju, co jsem mu říkal, utkvělo mi to v hlavě. A říkal jsem, Pane Bože, dej mi poznat, prosím tě, tu tvoji pravdu, jak ty to z vrchu vidíš. A přiveď mě mezi lidi, kteří věří tak jako já,
kteří hledají tvou pravdu, aby mě povzbudili. A když na to budu mít, tak zase já je, abych povzbudil. To si pamatuju dodnes, takhle jsem to říkal. V té době jsem pracoval na stavbě a můj kamarád, který tam pracoval se mnou, se zabýval jogou a měli jsme k sobě tak blízko, byl to hrozně fajn člověk. A vždycky o přestávce, o svačině jsme spolu povídali i o těch duchovních věcech. A krátce po tom, co jsem takhle Pánu Bohu to možná dvakrát nebo třikrát večer řekl, že toužím poznat tu jeho pravdu, fakt, co je pravda, jak to vidí on, tak mě říká, byl jsem pozvaný na biblický kurz k nějakým adventistům a já jsem je nikdy neviděl a nechce se mě tam samotnému, pojď tam se mnou. A já jsem si říkal, to slovo jsem nikdy neslyšel, kdo ví, co to je za lidi, a protože jsem věděl, že u nás už tenkrát za totality existovaly tajné spolky lidí, kteří zneužívali tady té psychotroniky, potažmo i černé mágie, zneužívali k tomu, aby dosáhli svých cílů a někdy manipulovali s lidmi, někdy se těm lidem staly i těžké věci v životě. Takže jsem se bál a říkal jsem si, kdo ví, co to je zač. A nešel jsem, odmítl jsem. No ale každý večer jsem říkal, Pane Bože, prosím tě, dej mi poznat tu tvoji pravdu. A přiveď mě mezi lidi, kteří věří tak jako já, aby mě povzbudili. A když na to budu mít, tak zase já je. A ten kamarád, ten Petr, mi říká, hele, já tam minule nebyl, pojď tam se mnou tuto středu. V 6 hodin večer, tak jsem si říkal, no, utéct můžu vždycky, když se tam nebudu cítit dobře, prostě půjdu pryč. Tady jsou dnes nové lavice, ale vypadalo to přibližně podobně. Vpředu stál muž s nějakou otevřenou knihou. V lavicích sedělo 10-12 lidí, poslouchali. Já jsem si sedl tady do poslední lavice a poslouchal jsem. Já nevím ani, o čem to bylo, celá ta přednáška, protože jsem tomu vůbec nerozuměl. Jenom jsem pochopil, že lidé, kteří tady sedí a poslouchají toho muže vpředu, že zakládají svoji víru na Bibli, protože on držel v ruce Bibli a něco z ní vysvětloval. Byl jsem zvyklý hledat a studovat každou z těch knih, kterou jsem četl předtím, tak důkladně, dokud jsem nepochopil, jestli to je pravda, anebo není. Takže jsem tady seděl až do konce, ale protože jsem nepochopil vůbec nic, tak jsem si říkal, přijdu ještě jednou. Tak další středu jsem opět přišel, ta biblická hodina byla o andělích, o tom, že existují démoni a o celém velkém sporu, vlastně mezi Kristem a Satanem, ale já jsem tomu tenkrát vůbec nerozuměl, jenom jsem si říkal, to, že tady jsou jiné bytosti s námi na této zemi, to vím, s nima komunikuju, tak jsem zase nevěděl, co si mám myslet. A tak jsem přišel ještě po třetí. A po třetí ta biblická hodina se jmenovala Okultismus a spiritismus. A tam já jsem byl doma. Já jsem to sice znal pod názvem psychotronika nebo biotronika, ale přesně to, co ten člověk popisoval, že se děje v okultismu a ve spiritismu, tak to já jsem dělal a já jsem tomu muži visel úplně na rtech, protože co řekl, jak se to dělá, on to někde četl, on to sám nikdy nedělal, ale to, co řekl, tak opravdu přesně takhle fungovalo a já jsem měl kolikrát chuť zvednout ruku a říct, já vám ještě poradím, to je jednodušší a funguje to taky. A jak jsem mu visel na těch rtech, tak on pak vzal Bibli a četl tam nějakou pasáž a vysvětloval, jak se k těm věcem staví Bůh. A já jsem nepochopil ten závěr, ale mně se najednou rozjasnilo v hlavě. Já jsem pochopil, že Bible je slovo toho Boha, kterého já půl roku už znám a s kterým mluvím, který mě zachránil život.
Nacházíme se u nás doma v kuchyni, kde bych vám rád povyprávěl, jak podle mého názoru psychotronika funguje. Neumím odpovědět na všechny otázky, ale některé věci, když jsem přemýšlel, jak jsem vlastně praktikoval psychotroniku, tak mi došly některé důležité věci. A protože jsem zjistil, že to zajímá spoustu lidí, měl jsem i desítky přednášek, kde lidé mě zvali a chtěli slyšet mou zkušenost. To je vlastně ta první část. A teď je druhá část, kde bych vás rád seznámil s fakty a důkazy a pak z toho vyvodil závěry, jak vlastně všechny ty věci v psychotronice, léčitelství, jasnovidectví, proutky, kyvadlo, jak to vlastně funguje. Takže můžeme začít uvažovat. A já bych vás poprosil, abyste pozorně poslouchali. Já vás teď seznámím s některými metodami, jak jsem postupoval při hledání vody, jak jsem postupoval ještě v jiných případech i v případě léčení. A seznámím vás s tím proto, že vám chci položit na konci otázku, jak se pracuje s proutkem, aby proutkař dostal informace, které potřebuje. Takže když budu teď vyprávět, jak jsem já s tím pracoval, tak zkuste přemýšlet nad tou otázkou, co musí proutkař udělat, aby dostal informace, které vlastně hledá. V případě studny, je to pramen vody a tak dále. Takže to první bychom začali. Byl jsem pozvaný ke svému kamarádovi, který stavěl dům tady ve Veverské Bytýšce, což je vesnice pod hradem Veveří, kde jsme byli. Ten dům byl u řeky a bylo tam nebezpečí, že tam už je povrchová voda a že tedy i když bychom našli pramen vody, tak nemusí být pitný. Může to být v kvalitě užitkové vody, protože se splaví z polí hnojiva a to potom vtéká do řeky. Takže já už jsem věděl, že ten proutek dokáže rozlišit kvalitu pitné vody, i když ten pramen ještě nebyl nalezen a neodvezly se žádné vzorky do laboratoře. Takže jsem nejdřív chodil po pozemku a říkal jsem si v duchu, hledám pramen pitné vody pro kojence. A když mě proutek zareagoval v jednom místě, tak jsem tam zapichl praporek a pokračoval jsem o kousek vedle, abych ten pramen vlastně vytrasoval, jak teče přes pozemek. To bylo velmi důležité, protože ten pramen se obvykle mění hloubku, může se i propadat po nějaké povrchu skalním podloží nebo po jílovém podloží, takže někde může mít hloubku řekněme třeba 5 metrů a kousíček dál už může mít hloubku 7 metrů. A proto bylo důležité vytrasovat, kudy ten pramen teče přes ten pozemek a potom jít po trase toho pramene a hledat, kde, jak je hluboko. A ten majitel měl představu, kde by asi tu studnu chtěl mít, v které části pozemku, ale může změnit názor, jestliže to někde bude výhodnější kopat v jiném místě. Takže když jsem vytrasoval celý ten pramen, tak jsem šel po trase toho pramene a říkal jsem si v duchu, hledám místo nejblíže povrchu. A šel jsem po trase, tak dlouho, až mi proutek ukázal, tak jsem se zastavil a teď bylo třeba změřit hloubku. A já jsem to dělal tak, že jsem si v duchu říkal, je to hluboko, 1 metr, 2 metry, 3 metry, proutek se začal sklánět, řekl jsem 4 a už se přetočil, tak jsem z toho pochopil, že už se 4 metry už je moc, takže jsem rozpočítal, je to 3 metry, 3 metry 10, 3 metry 20, tam to vycházelo asi na 3 metry 20, 3 a čtvrt metru. Tak jsem se na kamaráda otočil a říkám,
Máš to tady hluboko 3 a 4 metru a přitom, když jsem měl zavřené oči a měřil jsem tu hloubku, tak jsem viděl, jak to vevnitř vypadá. Je tam pískovcové podloží a v tom pískovcovém podloží je asi takováhle díra v průměru trubky, coulky a tou ten pramen protéká poměrně prudce. A on se rozesmál a říká, on byl programátor v České spořitelně tenkrát a se rozesmál a říká, hele, to z mě pobavil, protože to, že nějaké magnetické pole na ty proutky působí, to jako všichni víme, to funguje, ale aby jsi mě ještě řekl, jak to dole vypadá a kudy ten pramen teče, no tak to z mě pobavil. Nicméně tomu ale uvěřil, že v tomto místě to má 3 a čtvrt metru. A protože si dům stavěl své pomocí se svojí manželkou, tak i spolu se pustili do kopání té studny. No a kopal metr, dva, tři, dole se jenom prášilo, opravdu pískovec, samý prach. A oni, když už byli v té hloubce, tak spustili žebřík do studny, on slezl do studny, vzal si nářadí na kopání. A manželka vytáhla žebřík a spustila mu na laně kbelík a on ten kbelík naplnil a ona to vytahovala nahoru a tak těžili tu zeminu. No a když byli v těch 3 metrech, tak on zaťal krumpáč do toho pískovcového podloží a vytryskl pramen vody, trefil se do toho pramene. A než mu manželka stačila podat žebřík a nasoukat ho do té studny, tak už měl pokrk, už stál pokrk ve vodě. Takže to byl první případ hledání studny. Potom jednou za mnou přišel jiný můj kamarád a říká, mám tady v Žebětině na zahrádku, ale není tam studna. To je taky takové poměrně suché místo. Je to ještě ve svahu, a protože já už jsem tenkrát byl poměrně vyčerpaný a nechtělo se mi už nikam jezdit, tak jsem mu říkal, namaluj mi prosím tě tady na papír půdory z toho pozemku, kde je chata, kde jsou ovocné stromy, kde je vjezd a já ti tu vodu najdu odsud. A on říkal, to není možné, tam přece musíme jet na to místo a změřit to. Já říkám, to není potřeba. Tak mi to namaloval, já jsem vzal kyvadlo, nasadil jsem vedle toho plánku a říkám si, hledám nejlepší pramen pitné vody na tom pozemku. A teď ta ruka se sama rozjela a já říkám tomu kamarádovi, maluj tuškou po papíře, kudy to kývadýlko běží. Namaloval čáru, tím jsme měli vytrasovaný průběh toho pramene. Pak jsem nasadil vedle a říkám si v duchu, hledám místo nejblíže povrchu nejvhodnější pro kopání studny. Ruka se rozjela, kyvadlo běželo po té stejné čáře namalované a v jednom místě se zastavilo, začalo kroužit. Říkám, udělej tady křížek. Udělal tam křížek, nasadil jsem nad ten křížek a říkám si v duchu, je to hluboko 1 metr, 2 metry, 3 metry, už si nespomínám, kolik to bylo metrů. Řekl jsem mu, jak je to hluboko. On si vzal plánek, říká, to opravdu stačí. Říkám, ano, podle toho to vykopeš. Nikdy jsem na tom pozemku nebyl předtím a ani potom. Když se proutek používá ne na hledání vody, ale na cokoliv jiného, tak bych uvedl jeden příklad. Se svými přáteli, přijel jsem za svými přáteli tady na Jižní Moravu do jedné vesnice. Oni se tam právě přestěhovali z Jihlavy. A na půdě toho rodinného domu našli asi metr 20 vysokou sochu dřevěnou. Bylo to nějaká Panna Marie s Jezulátkem nebo něco takového. A my jsme teda seděli v kuchyni a já jsem tomu tatínkovi těch mých kamarádů vyprávěl ty úspěchy, co všechno s tou psychotronikou vlastně jde dělat, jasnovidecké pokusy a měření na dálku a on nás tak chvíli poslouchal a pak říká, hele, já tomu prostě nevěřím, já jsem technicky založený typ, on byl v tom místním zemědělském družstvu mechanizátorem.
Já tomu nevěřím, to je prostě nesmysl, to nefunguje, to je blbost. Jeho paní byla učitelkou na místní škole a taky kroutila celou dobu hlavou. A pak se na mě podívala a říká, víš co, já si tě vyzkouším. A vzal nás vedle do obývacího pokoje a tam mezi dvěma okny v tom sloupu byla postavena na zemi socha, kterou našli na té půdě, už byla zrestaurovaná, zářila krásnýma barvama. Mě před tu sochu postavil a říká, jak je stará ta socha. Já se v umění nevyznám, natož abych dokázal odhadnout stáří. Říkal jsem si, no tak z 20. století nebude, tak zkusím. Je to 19. století. Proutek se otočil, říkám, aha, tak z 19. století, tak jsem začal. Je to rok 1800, 1810, 1820. Když jsem to rozpočítal, to vyšlo na rok 1865. Tak mu říkám, je to přibližně z roku 1865. Se tak podíval na manželku, pak na mě a říká, kolik bychom za tu sochu dostali, kdybychom ji prodali. A já už jsem si říkal, no tak jenom ty barvy, to je tak za 1000 korun, to se psalo rok 1982, to je určitě za 1000 korun, tak začnu od 1000. Tak jsem říkal, cena té sochy, kolik by dnes za to dostali na trhu, je 1000, 2000, 3000. A při 10 000 mi Proutek ukázal. Tak říkám, dostali byste za to asi 10 000 korun. On se podíval znovu na manželku, pak na mě a říká, no, my jsme to měli v Praze u odhadce a on nám řekl, že kdyby se nám to podařilo vyvést do západního Německa, tak bychom za tu sochu dostali asi 1000 západoněmeckých marek. Tenkrát byl kurz, jestli se dobře pamatuju, 9 nebo 10 korun za jednu marku. V případě léčení, já jsem se léčením nezabýval, já jsem jenom si zkoušel, že to funguje, ale ta oblast mě nějak zvlášť nezajímala. Spíš jsem, pokud jsem léčil, tak své přátelé, známé, ale dělá se to asi tímto způsobem. Když k vám někdo přijde, o něm vlastně vůbec nic nevíte. Maximálně se vám představí, že znáte křestní jméno, příjmení a to je tak všechno, co víte. A navíc já nemám ani potuchy o tom, jaké orgány v lidském těle jsou a jak fungují, natož abych rozuměl nějakým nemocem. Ale já jsem to nepotřeboval vědět, protože ten Proutek téměř všechno ví, nebo kývadlo. Takže v případě, kdybych si zařídil nějakou léčitelskou praxi, tak bych to dělal asi takto. Přišel by ke mně člověk, nebo by mi donesli jenom jeho fotografii, já ho vůbec vidět nemusím. A já bych si v duchu řekl, jakou nemoc ten člověk má. 1, 2, 3, 4, třeba u 17 by mi to kývadýlko začalo kroužit. Tak bych si vzal seznam chorob, které bych od někud obsal, našel bych si číslo 17 a řekl bych, vy máte zánět ledvin. Já ani přesně nevím, jak se to projevuje, jak je to vážné onemocnění a ani to vědět nemusím, protože to kývadlo vlastně rozhodlo a vyhodnotilo, provedlo tu diagnózu za mě. Já jsem jenom zjišťoval, která choroba to je, abych to nemusel jmenovat, tak jsem si to zkrátil, že bych vyčítal jenom ta čísla. No a kdybych chtěl ještě předepsat nějaké bylinky na to, tak bych měl opět seznam bylinek očíslovaný a říkal bych si v duchu, jaké bylinky tomu člověkovi doporučit. Číslo 1, 2, 3, 4 a čísla, která by mi to kývadelko vybralo ze seznamu, tak bych tomu člověkovi doporučil. A fungovalo by to. Na stejném principu, pokud vím, to dělají lidé na těch přednáškách, které jsem měl a já jsem je přestal počítat, když jich bylo asi 70. Přišli někteří bývalí kolegové z oboru
A když jsem se jich ptal, vyprávěl jsem, jak to funguje a ptal jsem se jich, prosím vás, funguje vám to podobně na podobném principu? A všichni, kdo se přihlásili, říkali, jo, úplně stejně, přesně takhle to děláme, nebo takhle bych to dělal, kdybych to dělal. Takže to je obecný způsob, jak se pracuje s proutky, s kývadlem. A teď se vrátíme k té otázce, co musí proutkař udělat, aby mu proutek dal ty potřebné informace, které hledá. Ano, je to otázka. Musí se ten proutkař umět správně zeptat. Proutky fungují na principu kladení otázek. A abych to ještě upřesnil, proutky fungují na principu doptávání se. A to je přesně způsob, jakým psychotronika funguje. Když lidé ze začátku vezmou proutky do ruky, tak samozřejmě tohle neví, pokud jim to někdo neřekne. Ale když s těmi proutky pracují, učí se pracovat, tak velice rychle přijdou na princip, že proutky fungují na principu doptávání se. A vy musíte klást otázky takovým způsobem, aby na ně byla jednoznačná odpověď. Ano nebo ne? Protože ten proutek vám neumí odpovědět větou. Takže proutky pracují na principu doptávání se. No a když jsem tohle pochopil, tak jsem si říkal, no počkej, ale co je zdrojem informací? Co tomu proutkaři působí na ten proutek nebo na to kivadýlko a tím mu vlastně dodává ty informace, na které se ptá. Je to pramen pitné vody, je to hluboko 1 metr, 2 metry, pochází ta socha z 20. století, dostalo by se za ní na současném trhu 1000 korun, 2000, 3000. To jsou pořád otázky, na které je odpověď ano nebo ne. A mě začalo zajímat, co je zdrojem informací. A začal jsem přemýšlet. Promýšlel jsem znovu ty praktiky, jak jsem praktikoval psychotroniku a říkal jsem si, no, v současné době známe, já nevím, nějaká magnetická pole, geomagnetické pole Země, nějaké záření, ale všechny ty věci vypadají, nebo ty zdroje vypadají, že by mohly být nositelem informace. Jestliže někde teče pramen vody, já nejsem geolog ani fyzik, tak uvažuji selským rozumem, možná se mýlím. Může se nějakým způsobem změnit geomagnetické pole Země nad tou anomálií a řekněme, že ten proutkař, ne nadarmo se říká, že je senzibil, senzitivní, citlivý. Může ten senzibil být citlivý právě na tu anomálii geomagnetického pole a tím pádem tu anomálii detekuje. Ví se z přírody, že například kočky taková místa vyhledávají. Naopak, když třeba stádo krav se páslo na pastvině, tak nikdy se neuložilo k odpočinku na místa, která byla takováhle problematická, nebo tam bylo nějaké, řekněme, pod tím prameniště nebo něco takového. Těm to naopak zase vadí. A já jsem si říkal, takže zdrojem té informace by mohlo být nějaké pole nebo záření. A když jsem tak přemýšlel, tak najednou jsem si říkal, počkat, ale to záření, představil jsem si, jak jsem hledal tu studnu v té veverské bytyšce tomu kamarádovi, jak jsem měřil hloubku a říkal jsem si, no já měřím v metrické soustavě a metr je přibližně tolik. Kdyby vedle mě stál kolega psychotronik z Anglie, ten měří ve stopách, což je nějakých 33 cm, takže on by se ptal, je to hluboko, jedna stopa, dvě stopy, tři stopy, jo? A to záření by muselo umět přepočítat z metrické do dvanáctkové soustavy tu vzdálenost. Takže jemu by měla vyjít stejná vzdálenost,
ve stopách. Přepočítáno na metry by to vyšlo na metry, tak jak já jsem tu hloubku naměřil. Říkám si, no počkej, ale pokud známe záření nebo nějaký druh energie, tak to nemá inteligenci. To neumí převádět mezi jednotkovými soustavami. A pak jsem si vzpomněl ještě na případ té sochy, kdy jsem měřil stáří a potom tržní cenu té sochy. Říkal jsem si tak, řekněme, že to stáří by bylo možné nějakým způsobem zjistit, protože ten strom byl poražen, ta tkáň toho stromu vlastně přestala žít na podobném principu, nebo ne na podobném principu, ale něčeho podobného se používá, když se datuje pomocí radiokarbonové analýzy uhlíkem C14, tuším, tak se měří obsah toho uhlíku, který má daný poločas rozpadu. V atmosféře jeho přesně daná hladina, která se nemění, a ten živý organismus, ten uhlík přijímá do sebe z atmosféry. Když ten organismus zanikne, tak se přestává doplňovat hladina toho nestabilního uhlíku, no a pak se měří zbytkový obsah toho nestabilního uhlíku, porovná se to s konstantním množstvím v atmosféře a z toho rozdílu, protože se zná poločas rozpadu, lze spočítat, jak je to dlouho, co ten organismus zanikl a přestal doplňovat z atmosféry ten uhlík. Takhle jsem to někde četl v nějakém časopise. Takže jsem si říkal, teoreticky bylo možné, aby ten senzibil byl citlivý na nějaké záření nebo něco, co vychází z toho dřeva, z té sochy. A potom mě napadlo, no počkej, ale jak to záření může vědět, že v současné době se za tu sochu dá na trhu se starožitnostmi utržit přibližně 10 000 korun. To je přece průzkum, aktuální průzkum trhu. Ta cena se může měnit a asi se mění, že jo? A najednou mě začalo svítat. Zdrojem těch informací v psychotronice není žádné záření, ani pole, ani energie, dosud známé, ale něco, co má inteligenci. A inteligence, schopnost přemýšlet, je výsadou jenom živých bytostí. A já jsem pochopil, že za psychotronikou stojí nějaká inteligence, která těm senzibilům dodává informace. Tady bych jenom odbočil, ačkoliv se pokoušeli vědci zkoumat jev psychotroniky, ať už to bylo léčitelství, ať to bylo proutkařství, ať to bylo jasnovidectví, tak se nikdy nepodařilo jeden pokus zopakovat několikrát po sobě se stejnými výsledky. Což je ale, jak jsem se někde dočetl, základem vědeckého výzkumu, že pokud se přijde na nějaká hypotéza, se ověřuje, tak je potřeba ten pokus zopakovat několikrát a musí dát přibližně stejné výsledky. Pak je to potvrzeno, že ano, takhle to opravdu funguje. Ale u psychotroniky toto nikdy není. Stává se pravidelně, že například jednomu senzibilovi, proutkaři, když si obuje holinky, tak ty proutky přestanou fungovat. A on z toho vyvodil závěr, že si oblékl gumové boty, tím pádem ta guma izoluje od nějakého zemského magnetismu, jak si myslí, a mu to opravdu přestane fungovat. No a kolega vedle má holinky, což my jeskyňáři jsme chodili jenom v holinkách dovnitř a mně to fungovalo vždycky a všude, bylo to úplně jedno. Funguje to dokonce i pod vodou, ty proutky, to s tím vůbec nesouvisí. Takže já jsem
pochopil, že za psychotronikou stojí inteligence, která přemýšlí a dává informace jako inteligentní živá bytost. Když jsem si stavěl před lety tuto přednášku, tak jsem využil dostupnou literaturu a v časopise Zápisník z roku 89 jsem našel článek o nějakém lékaři z Ostravy, který je senzibilem, byl to lékař nějaké důlní společnosti a tam nastal zával. A ti záchranáři, protože se to o něm vědělo, že mu to funguje, tak za ním přišli s plánem toho podzemí. Tam totiž zůstali zavalení horníci a nevědělo se, v kterém místě přesně jsou a jestli jsou vůbec naživu. A on vzal kyvadlo, našel místo závalu, našel, že za tím závalem je ještě volná prostora, že tam jsou horníci a když zjišťoval, jestli jsou živí, tak mu ukázalo, že nejsou. A když se ptal, jestli jsou mrtví, tak mu ukázalo, že nejsou. No a když je potom záchranáři vyprostili, tak se zjistilo, že v té době, kdy ten lékař se doptával, jestli jsou živí nebo mrtví, tak oni spali. A ten lékař tady poznamenává. Vůbec mě nenapadlo se na to virgule zeptat, komentuje doktor Smola případ. Já jenom chci ukázat, že nejen mě, ale pokud vím, tak všem proutkařům a psychotronikům, senzibilům tyhle ty nadpřirozené věci fungují na principu doptávání se. No a když jsem dospěl v přemýšlení takhle daleko, tak jsem si říkal, dobře, vím, že zdrojem informací je inteligentní nějaká bytost nebo inteligentní tvor nebo tvorové, ale já jsem nevěděl, kdo to je. Komu já jsem celé 3 roky podával ruku? A začal jsem přemýšlet. A protože mou novou křesťanskou zkušeností vlastně bylo, že Bůh, ke kterému jsem 5 roku mluvil, který mě uzdravil, se mi dal poznat jako Bůh, který nechal napsat Biblii, tak já jsem si říkal, když jde teď o ty věci v nějaké duchovní oblasti, tak kterého výzkumného ústavu bych se měl zeptat? To není legrace, myslím to smrtelně vážně. Chcete seriózní informace získat? Já jsem chtěl seriózně opravdu přijít na to, jak to funguje. Ale protože věda se duchovnem nezabývá, tak není ústav, není vědec, který by mohl dát vědeckou odpověď o duchovním světě. A jediná pro mě, jediný důvěryhodný zdroj informací pro mě je Bible, o které jsem už věděl, že Bůh, který mi dal život, který mi rozumí a který mě má rád, je ručí za informace, které jsou tady zaznamenány. Jenom odbočím, ano, napsali to lidé, dokonce několik desítek lidí, ale informace, které jim Bůh dal a oni je zapsali vlastním jazykem, vlastní slovní zásobou, jsou od Boha. Informace jsou od Boha. Takže jsem začal zkoumat, jak to je, má člověk nějaké nadpřirozené schopnosti sám v sobě. Statistiky obvykle uvádí, že 80% lidské populace má senzibilní schopnosti. Řekněme, že většina lidí o tom neví, ale statistika říká, že 80% lidí na světě má senzibilní schopnosti. A já jsem si říkal, je tedy nějaká možnost, že jsou tihleti lidé vybaveni něčím už od své přirozenosti, mají to sami v sobě, a těch 20% nesenzibilních prostě tuto vlastnost nebo ty nadpřirozené věci v sobě nemá. A tak jsem začal pátrat v Biblii, kde se mluví o tom, že člověk, lidé dělali zázraky a já jsem pátral po tom, jak to dělali. Jedno z míst
Těch míst je celá řada. Jedno z míst je Evangelium Matoušovo, 10. kapitola, první verš. A já přečtu text. Ježíš zavolal svých 12 učedníků a dal jim moc nad nečistými duchy, aby je vymítali a uzdravovali každou nemoc a každou chorobu. Takže těch 12 lidí nemělo žádné nadpřirozené schopnosti a potřebovali od někoho dostat nadpřirozené schopnosti, aby mohli dělat nadpřirozené věci. A já jsem z toho pochopil, že žádný člověk na světě nikdy neměl a nemá a nebude mít nadpřirozené schopnosti sám ze sebe. Vždycky je má propůjčené od nějaké inteligentní bytosti. A když jsem dospěl ve svém uvažování až sem, tak jsem si říkal, dobře, je mně jasné, že žádný člověk nemůže dělat nadpřirozené věci, pokud ho bytost, řekněme, z jiného světa, mu nepropůjčí své nadpřirozené schopnosti, protože přirozeně je žádný člověk nemá. A teď jsem si říkal, dobře, a kdo to je, ta inteligentní bytost nebo bytosti, které v té psychotronice dodávají senzibilům informace, léčitelům nadpřirozenou moc, aby léčili. A vzpomněl jsem si na jedno místo Bible, kde Bůh říká izraelskému národu, jak se mají chovat v zemi, kterou přicházejí obsadit. Je to v 5. knize Mojžíšově, tedy Deuteronomium, 18. kapitola, a budu číst 9. až 11. verš. A Mojžíš lidem říká, až vstoupíš do země, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh, neuč se jednat podle ohavností o něch pro národů. Ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo svou dceru ohněm, věštec obírající se věštbami, mrakopravec, ani hadač, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se doptává duchů zemřelých, ani jasnovidec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. Právě pro tyto ohavnosti Hospodin tvůj Bůh před tebou vyhání ony pro národy. Budeš se dokonale držet Hospodina svého Boha. A já jsem ten text pročítal a tady je mnoho výrazů pro to, co já jsem znal pod pojmem psychotronika. Moje babička to znala pod pojmem okultismus a spiritismus. A hledal jsem i v jiných překladech, co ta slova přesně znamenají. A zjistil jsem, že je to popis všech možných čarodějných i okultních praktik, a Bůh k tomu říká, každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. Právě pro tyto ohavnosti Hospodin tvůj Bůh před tebou vyhání ony pro národy. A já jsem si říkal, aha, to znamená, že Bůh s tím nemá nic společného. Bůh za tím nestojí, on to odsuzuje. A ještě říká, protože ti lidé, ty národy, které obývaly dnešní Palestinu a část Sýrie, propadly tady těmto praktikám a navázali vlastně spojení s těmi inteligentními bytostmi, které v tom vystupují a ty nadpřirozené věci dělají svou silou. To znamená, Bůh s nimi nemá žádné spojení. To nejsou bytosti, které stojí na straně Boží, tedy na straně dobra. A já jsem začal tušit. A protože celou Biblii se vine příběh boje zla s dobrem,
Tak jsem pochopil, že ve vesmíru existují dvě strany. Strana dobra, kterou představuje Bůh, Ježíš Kristus a jeho anděle. A pak je tady strana zla, kterou vede Satan. To hebrejské slovo není jméno, ale to je název pro jeho postavení. To je odpůrce, úhlavní nepřítel, řecky ďábel. A jeho padlí andělé. Bible říká, že tito andělé padli ze svého postavení tak, jak byli Bohem stvořeni a stali se otroky a služebníky tady této demonické bytosti, která začala vzpouru v nebi a pak tu vzpouru přenesla na naši zemi a o tom mluví vlastně první kniha Mojžíšova, ten příběh Adama a Evy z ráje určitě slyšelo mnoho a mnoho lidí. A já jsem pochopil, že za psychotronikou stojí ta strana zla. A teď mi začalo docházet souvislosti, proč se mě, čím více jsem vlastně navazoval kontakt tady s těmi inteligentními bytostmi a objevovaly se u mě nové a nové netušené možnosti psychotroniky, schopností, tím mi bylo hůř. Začal jsem rozumět tomu, proč se můj charakter začal měnit a já jsem začal ztrácet soucit s druhými lidmi, jako jsem měl předtím, než jsem začal s psychotronikou. Začal jsem chápat, proč místo, aby mě to pomohlo, že bych se stal lepším a i zdravějším člověkem, tak mě začalo ubývat sil, začaly mě sužovat deprese a málem jsem to zaplatil smrtí. Já bych se ještě vrátil do té knihy, do 5. Mojžíšovi, do 18. kapitoly, protože jsem nepřečetl dva následující verše. Jestliže se dospěli v těch úvahách k tomu, že za psychotronikou a za léčitelstvím, za jasnovidectvím, za proutky a kivadlem stojí inteligentní bytosti, které jsou Bohu nepřátelské, tak jsem pochopil, že jsou nepřátelské i člověku. A ten text pokračuje dál, já bych ho přečetl, je to 14. a 15. verš v 5. Mojžíšově v 18. kapitole. A Mojžíš tam Izraeli jménem Boha říká, tyto pronárody, které si podrobíš, poslouchají mrakopravce a věštce, ale tobě to Hospodin tvůj Bůh nedovolil. Hospodin tvůj Bůh ti povolá z tvého středu, z tvých bratří, proroka, jako jsem já, jeho budete poslouchat. Přibližně 1450 let potom se odehrála jiná scéna před zraky stovek lidí. Budu číst z Matoušova evangelia ze 17. kapitoly 5. verš. Ještě nedomluvil a hle, světlý oblak jej zastínil a z oblaku promluvil hlas. To jest můj milovaný syn, kteréhož jsem si vyvolil. Toho poslouchejte. Prorok, o kterém mluví Mojžíš v té 5. Mojžíšově, se narodil přibližně 1450 let po Mojžíšovi. Tady na zemi měl jméno Ježíš Kristus a je Boží syn. Bůh jako jeho otec. A tento Bůh přijal na sebe lidskou podobu, přesně lidské tělo a žil mezi námi. A když vystoupil na veřejnost a tři a půl roku působil na veřejnosti, tak mnoho stovek lidí bylo uzdraveno. Dokonce Lazara vzkřísil z mrtvých. 12-leté děvčátko, které zemřelo, vzkřísil z mrtvých. Uzdravil mnoho lidí z nevylečitelných nemocí. Slepému od narození stvořil nové oči. A já jsem začal chápat. Jestliže Bůh odkazuje na tohoto proroka,
a Božího syna, Mesiáše, tak on nám zprostředkuje to, co doposud jsme hledali u jasnoviců, u proutkařů, u léčitelů. On nám to zprostředkuje a ta nadpřirozená moc, která uzdravuje člověka, v tomto případě je od nadpřirozené bytosti, ale je to Bůh sám, který uzdravuje. O Ježíši Kristu je v Biblii také napsáno a moc Boží byla s ním, aby uzdravoval. To je přesně to, co potřebujeme. Víte, aby Satan mohl získat vliv na naši mysl, tak si nás musí něčím získat. Nemá právo s námi nakládat nebo vstupovat do našich životů a ovlivňovat naši mysl jen tak, kdykoliv se mu zachce. Všichni lidé, kteří se narodí na této zemi, narodili se a narodí a žijí na této zemi, se od narození jsou v Boží ochraně. V 1. Mojžíšově, v 3. kapitole, v 15. verši, mluví Bůh k Satanovi, který tam je reprezentován hadem, a k ženě. A říká, mezi tebe a ženu položím nepřátelství. Mezi potomky tvé, potomka nebo potomky její. Tedy, když se my lidé rodíme na této zemi, tak nejsme ve svém myšlení i konání zajedno s tou nepřátelskou stranou. Boží ochrana spočívá na každém z nás. A to je to, s čím Satan a jeho padlí andělé zápasí. Žádný člověk se jen tak nemůže dostat plně pod moc psychotroniky nebo pod moc okultismu, dokud se nevzdá tady této ochrany. Mně to trvalo 3 roky, než jsem se zbavil Boží ochrany a nesl potom plné následky toho soužití tady s těmi nepřátelskými bytostmi, nepřátelskými Bohu i nám lidem. Takže abychom se my dobrovolně zřekli, tak nám tady té ochrany, tak nám on musí něco nabídnout. On si nás musí získat, aby jsme se dobrovolně toho vzdali a vlastně vydali se do moci nebo pod moc lidí, přes které on působí, ať už je to uzdravení nebo cokoliv jiného. Já když jsem na jedné z přednášek došel až sem a vysvětlil jsem, jak to je, tak jedna paní se přihlásila a říká, já mám takovou zkušenost, já bydlím v jedné vesničce poblíž okresního města a už nevím, měla nějaké velké zdravotní potíže, nevím přesně, už si nepamatuju. A nakonec si snad i nějaká lékařka doporučila, že v jedné vesničce poblíž toho okresního města je léčitel, který celkem úspěšně léčí nebo pomáhá lidem. Ta psychotronika nemá nikdy 100% výsledky. Nikdy to nefunguje na 100%. Ani informace od proutkařů, ani léčitelství nefunguje nikdy na 100%. Ale že má poměrně dobré výsledky a taky doporučila, aby tam zašla, že to může jako jí ještě pomoci. Takže milá paní musela z té své vesnice jet do okresního města, tam přestoupit na jiný autobus a jet do té vesnice, kde bydlel ten senzibil. Protože už byla stará a byla nemocná, tak to pro ní bylo velmi namáhavé. Takže poprvé k němu přijela, ten senzibil ji léčil virgulí a potom říkal, počkejte, já se zeptám, na kolik procent jste uzdravena. Takže se ptal a zjistil, že já nevím, na nějakých 70-80%, že už je uzdravená a že chybí teda doléčit jenom těch 20%. A když viděl, že je teda na tom špatně, tak jí říká, víte co, tak mě tady nechte svoji fotografii a už sem nemusíte jezdit, já vás doléčím na dálku.
ta paní teda ráda, že už tam nemusí jezdit, tam nechala fotografii, odjela domů a pak říká, no a tu noc se mně poprvé v životě stalo něco, na co nikdy nezapomenu. Já bydlím v tom domečku sama, manžel už zemřel, děti jsou pryč a asi kolem půlnoci nebo jedné hodiny v noci najednou se probudím ze spánku a já cítím, že v místnosti někdo stojí a sklání se nade mnou. To byl tak jasný pocit. Nejdřív mě blesklo hlavou, že zloději, tak otevřu oči a vidím nad sebou takový skřivený obličej toho léčitele. A to byl takový pocit hrůzy a takový pocit úzkosti, který jsem nikdy do té doby nezažila. A já vám chci říct, proč to vlastně ten nepřítel Boží a nepřítel nás lidí dělá. On nejenom, že potřebuje, abychom se dobrovolně zbavili, zřekli té Boží ochrany, s kterou se každý člověk na světě rodí, a zřekneme se jí tím způsobem, že přicházíme pro uzdravení k tomu nečistému zdroji, k tomu zdroji nepřítele. Tím se zříkáme ochrany. A proč on to dělá, že lidi uzdravuje z nemocí, obzvláště to ta psychotronika funguje při nervových problémech, depresích, úzkosti. Tam má největší účinnost, pokud ta nemoc nějakým způsobem je spojena s nervovým systémem. Proč tedy nám prokazuje dobro? Protože kdyby to nedělal, tak by tam nikdo nechodil. On potřebuje čím dál tím víc rozšířit svůj vliv na nás lidi, na lidskou populaci. Protože s tím uzdravením si sebou odnášíme i jeho větší vliv na naši mysl, na náš charakter, na náš citový život. Jestli si vzpomínáte, tak jsem hovořil ve své zkušenosti v té první části o tom, jak jsem si uvědomoval, že se mění můj charakter, má povaha a můj vztah, nebo přesně řečeno nevztah k druhým lidem. Jak jsem začal ztrácet cit, schopnost projevit radost, někoho mít rád, najednou člověk postupně byl úplně bez citu, neschopen soucitu, neschopen se radovat z úspěchu toho druhého, to předtím nikdy nebylo. Já vám chci ukázat, že to není jenom můj dojem nebo mé závěry. Toto je citát z článku Život víry, tuším, že z roku 1991. A to je článek o doktoru Širjájevovi, který měl po pádu komunismu v bývalém Sovětském svazu dokonce i veřejné televizní seance, kdy zval lidi k televizním přijímačům a on tam na ně působil nějakou energii, jak říkal, a ti lidé měli být uzdravováni ze všech zdravotních problémů, které měli. Lékařská asociace v tom Rusku potom dělala jakýsi statistický výzkum, nakolik ty seance opravdu pomohly a prospěly těm lidem, kteří seděli u těch televizních přijímačů. Zjistili zajímavou věc. Druhý den po té televizní seanci, tuším, že byla jednou týdně, druhý den po té televizní seanci se zvýšil počet sebevražd a počet autonehod. Druhý den po té seanci se zvýšil počet pacientů, kteří přišli na psychiatrické oddělení a žádali o pomoc. Já nechci říct, že to mělo jenom tento výsledek. Určitě tam byli i lidé uzdravení, kteří měli nějaké problémy a při té seanci byli uzdraveni. Ale zároveň
si odnáší vliv těch nečistých bytostí, těch zlých duchů, nebo chcete-li démonů, odnáší si ten vliv na svou mysl a na své srdce. A čím častěji dochází ke styku zdravého člověka, který je v Boží ochraně, tady s těmi nečistými silami, tak se té Boží ochrany vlastně zříká a ty síly, ty démonické síly mají větší a větší vliv a možnost a smí také na toho člověka působit. Odbočil jsem, když jsem vyprávěl o důvodech, proč Satan a jeho padlí andělé mají takový zájem dostat se do našeho soukromí a do našeho nitra. A úplně jsem zapomněl říct o moci Boží, kterou prokazuje každému z nás v životě. Můžeme přejít tady na místo, kde jsou dvě žároviště. No a v podobné prostoře, o kus dál v jeskynním systému, se odehrála jedna příhoda, o které bych vám rád vyprávěl. My jsme zkoumali část propasti, no propástky, ta měla asi 4-5 metrů hloubky. A tato propast měla vchod, který byl široký přibližně 2-3 metry, ale do hloubky měl průměrně těch 40 cm. A ještě navíc ten vstup byl několikrát zalomený, myslím, že 2x nebo 3x. A ze skály vyčnívaly vyčnělky, tak jak ten vápenec je v místy měkčí, místy tvrdší, takže voda ho někde vymlela víc, někde méně. Což o to dolů to šlo dobře. Takže my jsme se spustili dolů, vytvořili jsme tam díru, usadili nálož, vyšplhali nahoru, odpálili a čekali jsme nějakou dobu, než se prostora odvětrá. Potom jsme tam hodili zapálené noviny, aby jsme zjistili, jestli dole je kysličník uhelnatý nebo není. Zkušenost je, že pokud plamen hoří, tak už je tam prostředí, kde se dá dýchat. Protože jsme používali i karbitky tenkrát na svícení, že pokud plamen nezhasínal, věděli jsme, že se tam ještě pořád dá dýchat. Noviny zhořely. Říkal jsem si, dobře, podíváme se, co ta nálož udělala. Takže jsem se spustil dolů. Jak říkám, dolů to šlo jaksi samovolně i díky zemské přitažlivosti. Horší to bylo nahoru, protože ta prostora je přibližně těch 40-50 cm široká nebo hluboká, i když je na šířku veliká, tak vy nemůžete lézt nahoru jako klasickým způsobem po nějaké skále. V podstatě se musíte vlnit a někdo vás musí táhnout ještě nahoru, protože ten pohyb nahoru nohama se nevzepřete, není to možné. Takže já jsem slezl dolů, díval jsem se, tamto ta nálož neudělala nic významného, takže jsem to volal klukům nahoru a zůstali nám tam nějaké tyče prorážecí, krumpáč, kladivo, sekáč, majzlík, takže já jsem říkal, navážu to nářadí na lano, volal jsem nahoru klukům, vytáhněte nářadí, spuste mi lano, pak se přivážu já, vytáhnete mě. A když jsem to nářadí uvazoval na to horolezecké lano, tak mě začalo pískat v uších, to pískání se tak zesilovalo, až najednou luplo a já jsem úplně ohluchl. Tak volám nahoru, je tady kysličník uhelnatý, rychle vytáhněte nářadí, hoďte mi lano, protože nevím, jak dlouho tu vydržím naživu. Takže mi spustili lano. Když se lano, už ten konec lana byl u mě, tak jsem začal ztrácet zrak. Ještě jsem se po paměti uvázal, ale to už jsem neviděl. Úplně jsem oslepl, takže jsem ani nic neslyšel, to bylo úplně ticho. A ani jsem už nic neviděl, tak volám nahoru. Už jsem i oslepl, tahejte, začínám lézt. A nastoupil jsem na tu skálu. A abych vylezl, tak jsem věděl dobře, že se musím ohýbat podle tvaru toho vchodu do té propasti. A navíc na opasku jsem měl lampu, tenkrát hornickou, takže tady byly velké baterky na zádech, kabel na helmu a tady bylo světlo, tak jak mi teďka svítí.
A abych se dostal z té propástky, tak já jsem si sice ty baterky posunul na bok, ale za ten opasek on zachytával za skalní výčnělky. A já jsem věděl, že musím těm lidem pomoct, co mě tahají nahoru, protože když se nebudu vlnit a nevyprostím se z těch skalních výčnělků, tak mě nikdy nevytáhnou. Můžou mě tak roztrhnout, ale nemůžou mě vytáhnout. Já jim musím pomáhat a vlastně lézt. A když jsem nastoupil na tu skálu, tak jsem ztratil vědomí. Už si nic nepamatuju. Pak jsem se probral, já nevím, kolik uběhlo času. Probral jsem se, ležel jsem nahoře na takové hliněné zemi, podobně jak je tady. Hlava mě třeštila, všechno se kolem mě motalo. A já se těch kluků ptám, jak jsem se sem dostal. Protože si pamatuju naposledy, když jsem nastoupil dole v té propásce na skálu a pak jsem ztratil vědomí. A oni mi říkají, ty jsi normálně vylezl až nahoru. A já říkám, to není možné, já jsem dole ztratil vědomí. No, pak jsem to nechal být a považoval jsem to, že mám nějakou zvlášť odolnou fyzičku a že prostě, i když jsem ztratil vědomí, to tělo vědělo, co má dělat, dokonce se vyprostilo ze všech těch záchytů, které po cestě vždycky člověka zachytili. A když jsem o tom později přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že tady musela zasáhnout nadpřirozená moc. A protože vím, jaký jsem žil život předtím, tak také vím, že to nebylo pro nějaké mé zásluhy nebo nějaké mimořádné dobré skutky. Když jsem později uvěřil, poznal jsem, jaký je můj nebeský otec, tak jsem si vzpomněl na tuhletu příhodu a říkal jsem si, aha, tak ty, pane, prokazuješ dobrotu a svou lásku a milosrdenství i lidem, kteří o tobě nic nevědí. Nemůžou ti ani uvěřit, nebo ani proti tobě protestovat. Ty jim prostě dáváš milost a chráníš je, i když tě vůbec neznají, nic za to nemáš. On ti ani nepoděkuje, protože o tobě neví. A pak jsem si dělal takový průzkum mezi lidmi a zjistil jsem, že podobných zkušeností, možná ne tak dramatických, má spousta lidí, kteří ani nenapadlo to spojit s tím, že někdo nadpřirozený ve své milosti a dobrotě jim v tu chvíli pomohl. Vzpomněl jsem si na tu příhodu, možná, že i vy si vzpomenete, že ve svém životě vám někdo nadpřirozený prokázal milost a laskavost nezaslouženě a to vám zachránilo život nebo pomohlo se dostat z nějaké svízelné situace. V Biblii tuším, že v listu Římanům je nádherný biblický text a Bůh tam říká, dal jsem se nalézt těm, kteří mě nehledali. Dal jsem se poznat těm, kteří se po mně neptali. To jsem já a spousta dalších lidí, kteří o Bohu neměli ani potuchy a kteří ho nikdy ani nehledali, protože o něm ani nevěděli. Ale když se s ním setkali, dal se jim nalézt, dal se jim poznat, tak mu uvěřili a začali ve svém životě prožívat jeho pomoc a i nadpřirozené zásahy, pokud to v našem životě je potřeba. Těch zkušeností je celá řada. To, kdy mě Bůh zachránil, dal mi život, to se odehrálo v srpnu 1983. To je dneska téměř 30 let. Za těch 30 let jsem zažil mnoho božího přiznání. Od těch nejjemnějších a nejmenších, řekli bychom bezvýznamných událostí v životě člověka až po ty skutečně veliké. Vzpomínám si na podzim roku 89, těsně před revolucí, mi volal můj kamarád, bývalý psychotronik, když si seděl na mé přednášce a vyposlechl si to. On provozoval léčitelství pomocí automatické kresby. To znamená, že se ptal, co ten člověk má za chorobu, namaloval si obrysem postavu člověka a teď ta ruka mu sama najela na místo, které je nemocné a začal prostě ta tuška nebo propiska začala
tam kroužit, takže on to místo zabarvil, začernil a potom se ptal dál, co to je za chorobu a tak dále. Ten mechanismus už znáte. A on, když slyšel tu mou přednášku, tak byl úplně vyvedený z míry. Dokonce jsem měl i pocit, že se chvěje. Až tak silně to na něho zapůsobilo. A poprosil mě, jestli bys měl přijít k nám domů. Já jsem říkal, proč ne, samozřejmě, protože se chtěl zeptat na věci, které v té přednášce nezazněly. A přišel k nám domů a říká, Martine, jestli je to pravda, já bych potřeboval důkaz ještě. Já se ti pokusím udělat vyšetření pomocí té automatické kresby, jestliže tě Bůh chrání před takovými silami, a já to mám opravdu od toho nepřítele Božího, od nepřítele lidí, tak by to nemělo fungovat. A já mu říkám, dobře Jirko, můžeme to zkusit. A řekl jsem, můj nebeský Otče, ne kvůli mně, že bych tomu snad věřil, nebo si myslel, že v něčem je to prospěšné, ale já tě prosím, aby si podal důkaz Jirkovi, aby to, co už pochopil rozumem a co ho přesvědčilo rozumem, aby viděl i v praxi, že tak to skutečně je. No a on vzal tušku, a nasadil, nakreslil postavu člověka, nasadil na ten papír a říká, co má Martin za choroby. A ta ruka se ani nehnula. Znervozněl, zkusil to ještě jednou, pak si dal pauzu, po nějaké době to zkusil znovu. Ta ruka se nehnula, to nefungovalo. Když poté, co mu ta automatická kresba nefungovala, tak on uvěřil, že to, co jsem vyprávěl, je skutečně pravda. A rozhodl se s psychotronikou definitivně skoncovat. A začaly neuvěřitelné problémy v jeho životě. Provázela ho celá série nešťastných náhod. My bychom řekli, to je smolař od narození. A já jsem si jenom uvědomil, že kdyby v té psychotronice fungovaly opravdu nějaká energie, nějaké pole nebo záření, které nemá inteligenci, tak to záření nemůže vědět, že ten člověk se právě rozhodl s tím skončit a docela upřímně ani by mu to nemělo vadit, neb nemá inteligenci. Ale jestliže zdroj informací a těch nadpřirozených schopností má inteligenci, tak nechce pustit ze své moci člověka, který se s tím právě rozhodl skoncovat. Naše DVD má omezenou délku a chtěl jsem vám tam říct ty nejdůležitější informace, abyste sami mohli posoudit, zvážit a rozhodnout se. Nemyslím si, že mám na všechno jasný názor a ve všem je pravdivý, tak jako asi každý člověk. A tak bych chtěl, abyste sami vlastním rozumem posoudili předložené argumenty a mohli se rozhodnout. Je velmi pravděpodobné, že jste toto téma poprvé slyšeli takto zpracované. A tak vám přeju hodně moudrosti k vašim dalším rozhodnutím a do vašeho života. Chtěl bych vám ukázat, proč Bůh je tak milostivý a mě dal život, ačkoliv jsem se o něj nezajímal, protože jsem o něm nevěděl. Ale chtěl bych vám ukázat důvody, které Bůh v Biblii nechal napsat, proč je k nám tak dobrý. První text, který chci číst, je z Janova evangelia 12. kapitoly 31. verš. Pán Ježíš tady říká, nyní je soud nad tímto světem. Nyní bude vládce tohoto světa vyvržen ven. To, co nás zajímá nejvíce teď, je nyní je soud nad tímto světem. To bylo před 2000 lety. Nejedná se o poslední soud. Jedná se o soud nad podstatou zla, které se nachází v každém člověkovi. V listu Koloským v Novém zákoně v 1. kapitole 21. verši je napsáno,
i vás, kteří jste se narodili nepřátelští Bohu svým smýšlením i zlými skutky. My jsme se už narodili nepřátelští Bohu svým smýšlením. My si o něm myslíme, že je vesmírný soudce, který nás stíhá za každý problém. A jak funguje tento svět, tak se nám zdá, že tento názor to potvrzuje. Já bych vám chtěl říct, že to je jedna z pověr, která mezi námi lidmi panuje a my ji celkem ochotně přijímáme. Bůh před 2000 lety soudil podstatu zla, kořen zla v každém z nás. Nesoudil nás lidi. Ten soud, ten poslední soud teprve přijde. Ale soudil podstatu zla a tu podstatu zla odsoudil a zničil. To je napsáno v listu Římanům v 8. kapitole v 3. verši. Bůh učinil to, co bylo zákonu nemožné pro lidské tělo. Jako oběť za hřích poslal svého vlastního syna v těle, jako má hříšný člověk, aby na lidském těle odsoudil hřích. To je ten kořen, ta podstata zla v každém z nás. Před ní neumíme a nemůžeme uniknout. Ale Bůh se s tím problémem vypořádal v nás. On s ním problém neměl. Vypořádal se s tím v nás, osvobodil nás a slíbil, že každý, kdo se k němu obrátí a požádá ho, aby ho vysvobodil z té podstaty zla, v které se narodil, tak Bůh to ochotně udělá. To je například napsáno v 2. Korinským v 5. kapitole v 19. verši. Neboť v Kristu Bůh usmířil svět se sebou, nepočítá lidem jejich provinění a nám uložil zvěstovat toto smíření. Bůh před 2000 lety zničil podstatu zla v nás a slíbil, že každý, kdo se k němu s důvěrou obrátí, to realizuje, uskuteční v jeho osobním životě. Slyšeli jste, co udělal v mém životě, v životě jiných lidí. A dělá to hojně a dělá to s radostí. Jemu činí radost, když my s ním navážeme důvěrný vztah, přátelský vztah, opravdový vztah. To je tak jednoduché a vlastně celé. S radostí jsem se sdílel s vámi se svými osobními zkušenostmi, jak s těmi, které jsem prožil v psychotronice, tak i s těmi, které jsem prožil s naším nebeským Otcem. Pokud máte nějaké otázky nebo se chcete dozvědět víc o evangeliu, které je uvedeno v Biblii, tak vám doporučuji obrátit se na naše internetové stránky. Adresu najdete na obalu DVDčka. A my se vám rádi budeme věnovat nejenom elektronickou poštou, ale i osobně, pokud si to budete přát. Otázka, jak to, že jsem já umíral na následky psychotroniky a někteří jiní ne, a dokonce se jim ještě daří. Neumím odpovědět úplně komplexně, protože já to opravdu nevím. Neznám životy těch, na které myslíte, když lidé kladou takovou otázku. A protože jsem člověk, tak opravdu všechno nevím. Ale můžu říct, co už jsem pochopil, z čeho vycházím. Jestliže Satan a jeho padlí andělé dostanou pod svůj vliv psychotronika a skrze něj šíří svou démonickou moc na ostatní lidi, kteří k ním přichází a žádají jejich služby, tak to funguje do té doby, pokud člověk víc a víc propadá vlivu těch demonických bytostí. Přesně řečeno, pokud víc a víc plní jejich vůli a jejich příkazy. V evangeliu Ježíš řekl, že Satan je vrah a lhář od počátku.
A to je jeho cíl a záměr. Ničit, demolovat, vraždit, znásilňovat. Všechny války a ty hrůzy válečné je výsledek jeho působení na lidskou psychiku, kdy lidé provádí taková zvěrstva, takové hrůzné činy. Takže odpověď je aspoň v jedné věci velmi jednoduchá. Pokud plníte jeho vůli a rostete v tom, že se přikláníte ke zlu a realizujete zlo, tak se daří, protože jste použitelný nástroj, který on hodlá použít k dalším záměrům. Pokud vám ale svědomí vás začne obviňovat, a to byl můj případ, a začnete se vzpěčovat jeho působení a to, co vás napadne, že byste měli udělat, nechcete udělat, tak se začínáte vymýkat jeho ne kontrole, ale stáváte se nepoužitelný nástroj pro něj. A tehdy jeho hněv na takového člověka dopadá. To je jeden z důvodů, proč někteří končí tragicky a některým naopak se velmi daří a stále se to zlepšuje. Můžete ale u těch lidí, mohu říct zcela bezpečně, pozorovat změnu charakteru k horšímu, nárůst sobectví, pýchy, egoismu, nadutosti, bezcitnosti. To je průvodní jev, totiž každý psychotronik se začíná víc a víc podobat tomu, kdo mu dodává tu energii a ty nadpřirozené schopnosti. Takže se v takovém člověkovi víc a víc jaksi zobrazuje, zrcadlí povaha toho, kdo mu vládne, čím dál tím víc. Otázka, jestli politici používají služeb psychotroniku, nebo jestli psychotronici mají možnost nějakým způsobem ovlivňovat politické dění ve státě, v místě bydliště nebo dokonce na světě. Musím říct, že tomu vždycky tak bylo. A je i v dnešní době. V Biblii najdeme mnoho příkladů, kdy králové, než se rozhodnou vyhlásit válku sousednímu králi, spacifikovat obyvatele, vypálit města a zabrat území, se radí zvěštci, zaklínači, mrakopravci, čaroději, jasnovidci. To byla běžná praxe i ve středověku. Ví se o tom, že i astrologové zasahovali do rozhodování císařů. Takže dřív se to dělo běžně. Dnes se lidé, i politici a vlivní lidé, rozhodují a dokonce využívají a najímají si služby psychotroniku. Já tady mám vytištěný článek, který vyšel, tuším, i dnes na internetu a jmenuje se to Černá magie v prezidentských volbách s otazníkem v Rumunsku prý ano. A je tady poměrně logický a na faktech založený popis prezidentské kampaně, která probíhala, tuším, že loni, v Rumunsku. A bylo prokázáno, že v blízkosti toho konkurenčního prezidentského kandidáta se vyskytoval člověk, jsou tu uvedeny dvě fotografie, na kterých on skutečně je. Člověk, který je v Rumunsku známý jako jeden z významných psychotroniků a ta protistrana si najala jeho služby, aby toho člověka znervozňoval a způsobil veřejné znemožnění toho kandidáta. Ten kandidát skutečně ty volby nevyhrál. To je jenom jeden z příkladů, že politici využívají služeb, ptají se, jaká mají udělat rozhodnutí a často uposlechnou a ta rozhodnutí vykonají. Takže ďábel a démoni přes lidi, jako jsem byl i já dřív, mají vliv na politická rozhodnutí i na rozhodnutí osobní nás, běžných lidí v rodině, protože kartářky nedělají nic jiného než stejnou práci, například. A ještě bych chtěl říct velmi důležitou věc.
prosím, nedívejte se na lidi, kteří se zabývají psychotronikou, jako na lidi, kteří vědí, co dělají. V žádném případě většina z nich netuší, co je zdrojem jejich nadpřirozené síly a moci. Většina z nich to opravdu netuší. Já jsem svou zkušenost s psychotronikou nazval slovem podveden. Já jsem byl podveden. Já jsem netušil, odkud pochází zdroj mé síly a těch nadpřirozených informací a schopností. Většina z těch mých bývalých kolegů jsou lidé, které ďábel a démoni podvedli. Oni opravdu neví, odkud je ten zdroj. A znal jsem několik kolegů, kteří měli upřímnou snahu pomáhat lidem, aby se jim udělalo lépe, aby jim pomohli z jejich onemocnění, s kterým třeba léta žili a trápilo je to. Takže chci říct, nedívejte se na lidi, kteří mají nadpřirozené schopnosti a používají jich, že dobře vědí, odkud je mají. Většina z nich jsou lidé podvedení, tak jako jsem byl já. Dobrá otázka. Křesťané, kteří mají léčitelské schopnosti, znamená, provozují to léčení úplně stejně a stejnými postupy jako léčitelé, kteří nejsou křesťané. Takže na ně směřuje otázka. Mají to od Boha? Odpověď je jednoznačná. Nemají. Ať se to líbí anebo nelíbí, tak je to stejná praxe a stejný zdroj nadpřirozených schopností. Protože to, jak uzdravovali například první křesťané, je o tom celý začátek knihy Skutky apoštolů a některé další texty z Nového zákona, dokonce některé texty Starého zákona, tak to bylo úplně jiný způsob, jiná metoda nebo metodika, jak se ty zázraky děly. A všichni, kteří byli uzdraveni od Boha, byli uzdraveni ve dvou oblastech. Například ve Starém zákoně v 2. královské je zpráva o tom, že vrchní velitel asyrské armády, myslím, že asyrské armády, jmenoval se Náman, byl malomocný. Tenkrát nevylečitelná nemoc, na kterou se mohlo i zemřít. A on se dozvěděl, že v Izraeli je boží prorok, který ho uzdraví. On k němu skutečně přišel, prorok mu řekl naprosto nelogický postup. Běž a 7x se ponoř v Jordánu. On se nejdřív tomu spěčoval a soptil a hněval se, že něco takového neudělá, protože rozuměl tomu, ponořit se v řece Jordánu znamená uznat izraelského boha za nejvyššího boha, který uzdravuje. Pak ale na radu svých služebníků se přece jenom 7x ponořil do Jordánu a když vystoupil po tom 7. ponoření z Jordánu, tak je napsáno v Biblii, že jeho kůže byla jako kůže malého chlapce a to, co potom se dělo, ukazuje, že Bůh uzdravil i ten kořen hříchu, který v tom člověku byl. On se úplně změnil. Z Jordánu vystupuje někdo nový. Vypadá stejně jako předtím, je ale zbaven malomocenství. Jeho kůže není kůže dospělého člověka odpovídající jeho věku, ale jako kůže malého chlapce. A je uzdraven kořen toho zla, který je v něm, ta podstata hříchu, ve kterém jsme se každý z nás narodili. A ten muž se chová jako někdo úplně nový, jako člověk, který je zbavený nenávisti, sobectví, hněvu, zášti proti Izraeli. Takže takhle vypadá boží uzdravení a je možné výsledky toho uzdravení sledovat i v Novém zákoně. Toto se neděje mezi léčiteli, když léčitel uzdraví. Jsou křesťané, kteří tvrdí, že mají tu nadpřirozenou moc od Boha, ale přesto používají stejné metody a stejné praktiky jako jejich nevěřící kolegové. Ač tito křesťané si to upřímně myslí, že je to od Boha, jejich zdrojem nadpřirozených schopností není boží moc.
Takže bych chtěl upozornit na to, že lidé, kteří uzdravují stejnými metodami a postupy jako léčitelé, rozumíme psychotronici, to nemají od Boha a mohou upřímně tvrdit, že jsou křesťané, mohou chodit do kostela, do modlitebny, mohou dokonce být duchovními a přesto tu moc a sílu nemají od Boha. Mluví se zcela jasně a zřetelně o křesťanském spiritismu. Je to forma spiritismu, okultismu, která používá křesťanské prvky. To znamená, slyšíte tam jméno Ježíš, Bůh, Panna Marie, všechno, co lidé čtou v Biblii, takže to vypadá jako křesťanské, ale křesťanské to není a nemá to s Bohem a s jeho mocí uzdravovací nic společného. Je známé v naší republice jméno například Pátera Ferdy, který léčil zdarma, uzdravoval, ale jeho metody byly naprosto shodné, pokud vím, s metodami jiných léčitelů nevěřících, vlastně psychotroniku. Já jsem měl jednou přednášku o psychotronice tady v kostele u jezuitů v Brně a do toho kroužku těch posluchačů přišel i místní pan farář a tam ta otázka také padla. Co Páter Ferda? Já jsem na to řekl svůj názor, vysvětlil jsem, proč si myslím to, co si myslím. A ten pan farář se přihlásil o slovo a říká, já jsem měl kolegu, který už na semináři teologickém u sebe objevil tady ty léčitelské schopnosti. A on byl velmi upřímný křesťan a chtěl vědět, jestli ty schopnosti jsou nebo nejsou od Boha. A tak, ač už nějakou dobu léčil a uzdravoval, tak se rozhodl, že v modlitbě poprosí, aby mu Bůh ukázal, jestli to je od něj, anebo není. A teď si přesně nepamatuju detail, jak mu to pán Bůh ukázal, ale zcela zřetelně mu Bůh ukázal, že to, co používal, není z moci Boží ani z Ducha Svatého a on s tím jednou provždycky skončil. Toto bylo svědectví toho pana faráře, který tam vlastně na otázku, co Páter Ferda, odpověděl toto. Někteří léčitelé léčí zdarma, dělají dobré skutky, tak jak mohou škodit? Oni sami neškodí. Ani to není jejich záměrem. A řekl bych, že jsou velmi vstřícní a mají otevřenou povahu, jsou přátelští nebo se snaží a chtějí být přátelští. Problém není v těch lidech. Problém je v té nadpřirozené moci, které oni se nevědomky propůjčují. Problém nejsou ti lidé. Ti lidé mohou být problém teprve tehdy, až si velmi dobře uvědomují, odkud jejich moc pochází. Jsou takoví mezi psychotroniky, kteří si velmi dobře uvědomují, odkud jejich moc pochází. Ale těch je podle mého soudu naprosté minimum. Většina lidí chce tím pomáhat druhým lidem a mají radost z toho, že někomu pomohli. Když byste ale měli možnost sledovat život toho člověka po nějakou dobu, ne krátkou, ale delší dobu, tak zjistíte, že v jeho životě se začnou projevovat prvky, o kterých jsem hovořil. Začne se měnit jejich povaha k obrazu toho, který jim tu sílu dává. Nejenom povaha a charakter, ale možná i docela nepřirozené chování a také nepřirozené nebo neobvyklé názory na život, na to, jak náš svět funguje, jak by mělo vypadat rodina, jak by měl vypadat rodinný život a na spoustu dalších oblastí. Protože když se začne měnit psychika člověka k obrazu toho, který mu tu sílu dává, tak se to projevuje v názorech na všechno, na co si člověk musí udělat nějaký názor.
Je cvičení jogy škodlivé? Ne, cvičení škodlivé rozhodně není, jakékoliv. To přece nesouvisí s nějakým duchovním životem. Takže já sám chodím do posilovny, když mám čas, jezdím na kole, ráno cvičím. To je naprosto v pořádku. Naopak, kdybychom to nedělali, tak bychom zanedbávali jednu z možností, jak si udržet dobrou fyzičku, dobrou náladu. Problém je jinde. Yoga je duchovní cesta, především duchovní cesta k dosažení nějakého duchovního stavu, který se tuším nazývá nirvána. Cvičení je jedno z praktik, jak dosáhnout tohoto stavu. Nikdy není samostatné, ale vždycky je to spojeno s nějakými duchovními praktikami, většinou meditací, soustřeďováním se na nějakou část svého těla nebo na nějaké pocity nebo navozování pocitů. A to je velmi nebezpečné. To je totiž místo, kde člověk se stává citlivý a otevřený těm duchovním silám a mocnostem, a protože to dělá za účelem, aby získal duchovní a duševní zážitky, tak přichází ta strana nepřítele velmi ochotně, aby takové zážitky poskytla. A já bych chtěl varovat před bezmyšlenkovitým, nepromyšleným praktikováním nějaké duchovní cesty, aniž dopředu si ji nepromyslím a eventuálně se i nezeptám lidí, kteří to praktikují nebo praktikovali, jaký to má vliv do jejich života, co jim to přináší nebo co jim to přineslo, eventuálně jestli jim to i něco vzalo. A potom bych se rozhodl, protože na tomto světě se děje spousta nadpřirozených věcí, to je jednoznačné, ale ne všechny mají svůj původ v Bohu. Proč je nebezpečné jít k léčiteli nebo psychotronikovi a žádat jeho služby? Je to nebezpečné pro ten vliv těch bytostí, které mu propůjčují nadpřirozené schopnosti. Protože kdyby to bylo jenom pouze nebezpečné, tak to lidi nebudou vyhledávat. Většina lidí nikdy dobrovolně nebude experimentovat s drogama ve víře, že jim se nic nemůže stát, protože varovné případy, životní příběhy lidí, kteří propadli drogám, nám ukazují, že je to zatraceně nebezpečné. Ale u psychotroniky jsou zkušenosti kladné i záporné a proto někteří lidé se domnívají, že jim právě ta psychotronika nebo léčitel jenom pomůže bez nějakých škodlivých následků. Je to tak, že léčitelé mají určité úspěchy. Jak už jsem říkal, nefunguje to úplně stoprocentně, ale funguje to. Kdyby to nefungovalo, nikdo takové lidi by nevyhledával. Takže funguje to, ale zároveň s uzdravením, které se může stát u toho léčitele, zároveň s uzdravením si odnášíte i větší vliv té moci, která psychotronikovi propůjčuje nadpřirozenou moc. A to je to, co činí z psychotroniky nebezpečnou záležitost. Ne to uzdravení, ale ten vliv toho ducha, té zlé moci na psychiku člověka, na jeho okolí, na celý jeho další život. A říká se takové lidové pořekadlo, já bych si ho vypůjčil, co peklo uchvátí, to nevrátí. Ne, že by tomu tak bylo stoprocentně. Já jsem důkazem toho, že Bůh uzdravuje a osvobozuje, i když už člověk umírá na následky toho. Ale neděje se tak vždycky. Proto já bych už nikdy neexperimentoval s něčím,
čeho neznám pravý původ. Mohl bych uvést příklad homeopatika. To se prodává v lékárně, v některých lékárnách a má to výsledky. Když budete pátrat po principu, jak to celé funguje, tak dodnes já jsem nečetl vědecké vysvětlení, na jakém principu homeopatika fungují. Nechci se pouštět do rozboru, protože nejsem žádný odborník a nechci tady šířit nějaké informace, které nejsou pravda. Jenom to, co jsem o celé problematice četl, můžu říct, že to, co léčí, a opravdu homeopatika nějaký prokazatelný výsledek mají, takže to, co léčí, nikdo neví z odborníků, co to vlastně je, co způsobuje to uzdravení. A když se budete pídit po počátcích, odkud pochází ta filozofie, na které je založena výroba léků homeopatických, tak zjistíte, že u kořene toho stál člověk, který se zabýval spiritismem a okultismem. A mohl bych uvést i další příklady. Tím nechci říct, že celý svět je najednou nebezpečný a je potřeba se všeho varovat. Vůbec ne. Ale je potřeba vzít v úvahu, že na této zemi se vyskytují projevy